ráno, vítejte na konferenci Evropa Eco Education in Dulwich. Moc děkujeme, že jste přijeli IEPE klasifikaci. Konec školního roku. Můžu vám bezpečně říct, že jako dítě jsem měl tenhle ten týden úplně nejraději ze všeho, protože to bylo úžasné, jenom lepení učebnic a jinak nic. A jako rodič vám můžu říct, že jsem se taky docela oddychl, že už to máme za sebou. A co je teprve ti z vás, kteří si prošli celým tím rokem, takže dřív, když odjedete do lázní na zasloužený odpočinek, tak vám moc děkujeme, že jste přijali právě na tuto konferenci, tak aby jste se mohli setkávat. To je totiž základní princip celé této konference, který vznikl vlastně ze základního principu Festival Meeting Brno, který právě teď probíhá a kde právě před lety vznikla ta idea, že by se mohly spojit organizace, které dnes právě vytvořily tuto konferenci, tak aby spolu jednali o věcech, které jsou jim blízké a které společně mohou rozvinout. Před dvěma lety to byl region jako Education Village, pak to bylo Česko jako Education Village, letos je to tady Evropa, a tím pádem víte, co bude příští rok tématem této konference. My jsme moc rádi, že právě to se tak vtipný nebylo, ale tak třeba se tady děje něco, o čem nevím. A co se týká vlastně dnešního průběhu dne, tak veškerou agendu mám takový pocit, že jste měli možnost vidět a na stránkách nebo případně na aplikaci. Aplikaci vás poprosíme, kdybyste si mohli opravdu stáhnout, protože právě přes aplikaci budete muset pokládat své otázky na naše panelisty, anebo na prezentující, takže budeme rádi, pokud právě tu aplikaci teď nevymyslí. Jo, já vám trošku uhnu, abyste si případně mohli nasměrovat mobil, stáhnout si a tím pádem tam pokládat otázky. Velmi nám to pomůže pro to, aby jsme mohli urychlit veškerý proces pokládání otázek. A teď už jsme moc rádi, že tady můžeme postupně přivítat zástupce a zástupkyně pořádajících organizací a hned na úvod. Mi dovolte, abychom přivítali ministra školství, mládeže a tělovýchovy, pana Mikuláše Beka. Dobrý den. Dobré ráno, dámy a pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já bych chtěl moc poděkovat organizátorům, kteří spojili síly a uspořádali tuto konferenci. Festival Meeting Brno je z mého pohledu jednou ze vzorových akcí, která pečuje o kulturu dialogu. V městě Brně, ale s velkým přesahem, a myslím si, že to je v dnešní době nesmírně potřeba, protože ve světě dnešních médií, sociálních médií, je vlastně často přímý dialog klíčových aktérů veřejnosti vlastně jedinou cestou, jak nalézat alespoň v některých věcech elementární shodu. Já nakonec nebudu moci naslouchat celé dnešní debatě, protože budu muset vyrazit do parlamentu do Prahy během krátké doby, ale přesto si dovolím vlastně zarámovat tu dnešní diskusi dvěma poznámkami, protože dnešní debata se bude výrazně týkat pedagogického leadershipu, role lídrů ve školách. První poznámka je tato. Česká republika má obrovskou potřebu pedagogických lídrů. Je to dáno už tím, že máme snad v Evropě na počet obyvatel nejvíce škol. Máme extrémně fragmentovanou strukturu škol a je jasné, že musíme mířit, tak jako konec konců někteří naši sousedé, k nějakému klastrování škol, vytváření větších celků, které by převzaly ty administrativně manažerské role a ředitelům škol, zejména těch malých, by především zůstala ta pedagogická úloha, nikoli v péče o bezpečnost práce, hygienické předpisy, požární předpisy, výkazy, personální a podobné věci. To je věc, která je samozřejmě mimořádně senzitivní. Česká republika před už dlouhou dobou vlastně předala jako stát zřizování škol obcím a je jasné, že taková integrace kapacit bude velmi postupný proces, který musí být vlastně dobrovolnou spoluprací těch obcí a je jasné, že politickým cílem nesmí být vzdálit zejména ty první stupně občanům a dětem,
ale potřebujeme je integrovat do těch klastrů, které by zajišťovaly vlastně všechny ty administrativní, manažerské úkoly, ale také zajistili vlastně pokrytí těch nových rolí, které vlastně v našem vzdělávacím systému začínáme považovat za standard, jako jsou školní psychologové, speciální pedagogové a podobně. V těch malých celcích nebude možné zajistit dostupnost některých služeb nebo rolí, které vlastně nesou standardem ve vzdělávacím systému. Druhá poznámka k roli lídru se týká kariérního systému a kariérního řádu. Mnozí již si pamatujete ten neúspěšný pokus o zavedení kariérního řádu v letech 16-17. Je podle mě moudré, že jsme se postupně rozhodli jít typicky středoevropskou cestou, která má velkou tradici v rakousko-uherské monarchii. Někdy se tomu dá říkat salámová metoda nebo taktika. V české politice 80. let 19. století se objevil výraz pro tento postup drobečková metoda. Myslím si, že je to vlastně jediný realistický postup, jak můžeme ten kariérní systém vytvářet vlastně ze spoda, tím, že vytváříme jednotlivé moduly, jednotlivé součásti toho systému, což se daří. Myslím si, že ta práce výrazně pokročila. Včera jsme o tom mohli debatovat tady v tomto sále v rámci Národního konventu o vzdělávání a postupně budeme dotvářet tu strukturu tak, aby dala dohromady v jednu chvíli kariérní systém, který dá lepší motivaci jak učitelům, ale tak také ředitelům škol. Nepochybně je to proces na několik let. Myslím si, že opravdu není náš terén zralý na to, abychom nějakou náhlou změnou prostě zavedli kompletní systém, který by hrozilo, že nebude přijat, protože nebude otestován, zatímco ty jednotlivé kostičky toho té stavby můžeme ověřovat různě pilotně a vlastně získávat důvěru pro jejich fungování. To jsou podle mě dvě věci, které jsou velmi důležité pro vzdělávací politiku v naší zemi a v následujících letech oba dva ty trendy budou postupně podle mého názoru sílit. A to ovlivní roli pedagogických lídrů v našich školách a mělo by jim vytvořit lepší podmínky pro práci. Tak já doufám, že se to bude nadále dařit. Vlastně zatím se ukazuje, že o těch jednotlivých elementech toho směřování existuje poměrně velká shoda, jak mezi insidery, tak mezi vlastně tou částí politické scény, která se zabývá vzdělávací politikou. Já vám přeji úspěšné dnešní jednání. Ještě jednou se strašně omlouvám, že nakonec nebudu moci být s vámi a věřím, že i výsledky téhle debaty přispějí k tomu, že nalezneme správnou cestu v těch obou směrech, o kterých jsem mluvil. Krásný den vám přeji. Děkujeme panu ministrovi. Tak, my jsme moc rádi, že můžeme přivítat dalšího muže, kterého vidíte vlastně už tady na fotce. A tím je ředitel Národního pedagogického institutu České republiky, pan Ivo Jupa. Dobrý den. Já se pokusím jenom velmi krátce uvést téma leadershipu, které nás čeká z mého pohledu takovými několika málo glosami. Lídr by měl budit respekt a neměl by budit strach. Neměl by být hrozbou. Ale prakticky všechny systémy našeho řízení, organizační struktury a všechno to, jak je to uspořádáno, je to spíš uspořádáno většinově tak, že ten tlak má být vytvářen a ten respekt je vlastně nějaká taková jako volná disciplína. A jenom si představte, jakou proměnou procházejí naše školy, naše třídy od toho, kdy my jsme chodili do školy. Já myslím, že teď už je prostě zřejmé, že ty děti potřebují jako vyrůstat v nějakém jako trošku jako jiném košatějším prostředí a ten tlak má být jako velmi uměřený a ten prostor má být jako velmi neuměřený a velký. Ale nějak tak si jako vlastně pořád
nepřipouštíme, že tohle se má týkat i nás jako dospělých, kteří vlastně s těma dětma pracujeme, že i ředitel školy má to též dělat učitelům a vlastně, že i možná i my, když se tady možná někteří v roli zřizovatelů nebo vzdělavatelů, nebo prostě já jsem tady za organizaci, která s řediteli a s učiteli dost často pracuje, a že by se vlastně měla starat úplně a stavět úplně o to též. Tak to je taková jako těžká věc. Těžká věc je to jednak z toho důvodu, že to vlastně nemáme úplně pod kůží. A druhá věc je, že přestože to všichni chtějí, tak v určitých dobách, kdy vlastně jsou nějaké krize, turbulence a je potřeba nějak jako něco udělat, tak se jako všichni ti lídři začnou jako typicky obracet k nějakým nástrojům, s kterými možná jako prostě ještě před pár měsíci nechtěli mít nic dočinění. A naopak lidé, kteří chtěli být velmi jako samostatní a sebevědomí a nezávislí, jako čekají na nějaký jako pokyn, aby mohli říct, já jsem to udělal podle jako pokynu. A to prostě není jednoduchá věc. Já myslím, že nás čeká jako dlouhý čas, protože tak jako na to nejsme připraveni v roli těch lídrů, tak si jako myslím, že možná řada lidí, kteří si vybírali svoji práci, možná jako právě podle toho, že nad sebou nebo že nechtěli pracovat v kolektivu, který je řízen na principech nějakého leadershipu, ale nějakých jako jasných pokynů, kde chtějí mít jako jasně napsáno, co se má dělat, co se nemá dělat a pak mít vlastně jako nějaký jako svůj prostor, kde si to budou moct dělat po svém, tak to není úplně jednoduché. A navíc ještě máme takovou vlastnost, že i když si jako 10krát řekneme, že něco budeme dělat jinak, tak pak vlastně jako v určitých chvílích vždycky přijdeme na to, že to možná není až tak úplně dobrý nápad a že pro tentokrát se to nezblázní, když to uděláme jako po starém. A jenom myslím si, že musíme vytrvat a moje velká učitelka říkala, že kromě svatého Václava a takových těch oficiálních patronů máme ještě takové ty nepsané patrony, tak jako jsou jako skrytá kurikula, tak jsou skrytý patroni. Ona říkala, že máme tři, jedný z nich je Kafka, druhý je Švejk a třetí je Zimmermann. A ti jako nějaké značné míry ovlivňují způsob našeho chování a práci s autoritami a spol. Tak jenom si myslím, že pojďme si říct, že to zkusíme myslet vážně, a že ty naše tři patrony budeme pouštět ke slovu tak jako velmi přiměřeně a uměřeně, protože oni nám to leckdy ulehčují, ale leckdy nám to komplikujou. A poznat, kdy je to jedno a kdy je to druhé, je prostě těžké, ale věřím, že vy to dokážete. A jenom kdybyste měli ten pocit, že já už to mám vyřešené, tak mě se neptejte, já se s tímhletím peru každý den. Děkuju a užijte si tady debatu pod dohledem Kafky, Švejka a Zimmermanna. Děkujeme panu řediteli, že nám teď nasměroval celý průběh dnešního dopoledne. Další mluvčí bude mít na co navazovat, protože musím říct, že málo kdy se stává, aby na začátku těch úvodních slovek na konferencích se neobjevaly jenom obecné fráze. Pan ministr i pan ředitel to vlastně rozpálil docela zostra, konkrétní věci, konkrétní kroky. Tak uvidíme, jak na to naváže další muž, který je ředitel Domu zahraniční spolupráce, Michal Lul. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak já jsem si připravil zcela obecný úvod a zcela obecné fráze, protože my tady dneska jsme úplně jiné roli než obvykle. Já vás často vítávám a vydávám na konferencích, které se věnují mezinárodnímu vzdělávání. My jsme tady tentokrát v roli někoho, kdo pomáhá tuhle konferenci organizovat pro logisticko-technické rovině. To znamená, ministerstvo a dalším organizacím pomáháme v přípravě některých konferencí, což je pro tento účel a pro tentokrát role Domu zahraniční spolupráce, což mě velmi těší. Tak doufám, že vám v sále není vedro. Doufám, že catering, který zde bude připraven, bude na patřičné úrovni a že ozvučení bude fungovat a že moderátor bude dostatečně vtipný jako obvykle. Jo. A kromě téhle jaksi zmínky role naší organizace při této konferenci bych zmínil jednu drobnou věc. Já jsem byl loni pozván na tuto konferenci a ta se jmenovala Česko jako Education Village a mírně neurovale jsem v úvodu hned zhanil název té konference a říkal jsem, že mi to připadá provinční.
a že by to právě mělo se jmenovat Evropa jako Education Village a Markéta s Davidem se toho názvu chytili a vlastně jsme pak na to navázali a v debatách jsme se bavili o tom, že by ten další ročník se opravdu mohl povýšit na jaksi evropskou úroveň, tak abychom přemýšleli v širších kontextech. Protože přeci jenom mezinárodní prostředí není něco exkluzivního, něco ojedinělého, něco, co by nám mělo být vzdáleno, ale má to být inherentní součástí našich životů a ta Evropa a ten svět se neustále propojuje. A je důležité, abychom i v oblasti vzdělávání reflektovali náš širší středoevropský prostor, ale konec konců i celou Evropskou unii, protože máme spoustu mechanismů a spoustu platform, které nám umožňují přinášet a sdílet dobrou praxi. A byť kolega Krejčí z Cermatu by řekl, že my tady v Česku víme o řadě věcí nejlépe, jak je implementovat, tak je, tam vzadu ho vidím, tak má samozřejmě pravdu, že dobré jít je naší vlastní cestou v kontextu našich kulturních hodnot a kontextu naší společnosti, tak je vždycky dobré vědět, jakým způsobem to dělají jiní. Abychom třeba i si řekli, že nechceme někoho dohánět, ale že chceme být nejlepší a vědět, jakým způsobem to dělají Skandinávci, jak to dělají Němci, jak to dělají na Pyrenejském poloostrově a podobně, abychom byli schopni přijít s něčím inovativním a třeba se zase pojednou stát v čele toho pelotonu, například v oblasti vzdělávání. Děkuju. Děkujeme moc event manažerovi Michalu Úlovi. Moderátor se opravdu bude snažit být průvodcem především. A to tak také učiním, protože naši další mluvčí bude ředitelka vzdělávacího institutu pro Moravu Leona Sapíková. Dobrý den. Dobré ráno, vážené dámy, vážení pánové. David Macek mě požádal, abych byla stručnější, protože už máme menší skluz díky mým předřečníkům a mě to plně vyhovuje, protože nejsem dobrý rétor a spíš jsem orientovaná na tu práci, na ty výkony. Přesto bych vás chtěla jménem našeho vzdělávacího institutu, který spolu pořádá už třetí ročník této konference, co nejsrdečněji přivítat. A téma pedagogický leadership je vnímám jako velmi důležitý, věnujeme se mu v podstatě na prvním místě. Třetím ročníkem už oceněme pedagogické lídry oceněním Zlatý tahák, což má za cíl šíření příkladu dobré praxe v rámci funkčního studia. Jsme rozšířili modul pedagogický leadership a podporu managementu. Vlastně se věnujeme i v rámci Akademie pro ředitele. Takže se těším, že dnes v rámci pestrého programu, v rámci přednášek a panelových diskuzí se dozvíme něco zajímavého. A chtěla bych vám popřát, aby tento den byl pro vás inspirativní, abyste navázali nové kontakty a potom ty svoje zkušenosti, které tady získáte, mohli přenést do praxe. Přeji vám krásný den, děkuju. Tak, děkujeme moc. A nevděčná úloha poslední mluvčí, která má asi 20 vteřin na to, aby řekla, co potřebuje, tak je za Festival Meeting Brno Karolína Štorková. Dobré ráno. Dobrý den. Festival Meeting Brno je kulturně vzdělávací organizací. Každá z našich akcí má ambici návštěvníky obohatit, seznámit je s historií a tím je vzdělávat. Stejně tak už několik let spolupracujeme se školami, a to nejen domácími. Jen letos se jedné z akcí účastnili studenti z 8 evropských zemí. Ale tu esenci, co je vlastně Meeting Brno, vystihl velmi přesně ministr školství pan Mikuláš Bek. A to, že festival Meeting Brno kultivuje dialog mezi různými aktéry a napomáhá ke skutečnému naslouchání. Dovolte mi proto, abych tady na tomto místě za Festival Meeting Brno poděkovala Ministerstvu školství, Národnímu pedagogickému institutu, Vzdělávacímu institutu pro Moravu a Domu zahraniční spolupráce, že můžeme kultivovat už po třetí dialog společně. A to mezi aktéry, kteří jsou nejdůležitější pro budoucnost naší země. Tedy těmi, kteří ovlivňují vzdělávání a vzdělávají naše děti.
Tak, moc děkujeme Karolíně a zároveň moc se mi líbí, jak tady pan minister začal vypouštět balonky toho, co se bude dít, a Karolína evidentně vypustila balonek toho, jak se ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy bude jmenovat v příštích letech. Už z toho ta mládež a tělovýchova postupně vypadává. A my jsme moc rádi, že tady máme zástupkyni ministerstva, které nemá mládež a tělovýchovu ve svém názvu, ale pojali to v Rakousku trošku jinak. Zástupkyně rakouské ministryně vzdělávání, vědy a výzkumu, paní Doris Wagner. Dobrý den. Dostáváme se k našemu prvnímu prezentujícímu, který je úplně stělesněním toho, jak Evropa jako vzdělávací vesnice vypadá, protože on zároveň přednáší na univerzitě v Maltě a zároveň také ve švédské Uppsale. Muž, který nám právě dá do mezinárodní souvislosti kontext pedagogického leadershipu, pan Christopher Becina. Hello, Christopher. Nice to have. Dobrý den, Christophere, jsme rádi, že jste tady. Původně jste měl asi 35 minut na svoji přednášku, teď vám zbývá jen 25. Pardon. Dobrý den. Okay, thank you. Esteemed guests, it's a pleasure to be here. Dobrý den, jsem velice rád, že tady s vámi mohu být a v prvé řadě bych také začal tím, že poděkuji Davidovi a kolegům za pozvání na tuto konferenci. Ti, kteří tuto konferenci pořádají, vybrali velice náročné téma pro závěr školního roku. Budeme tady hovořit o leadershipu, což je taková moje vášeň, protože já dokonce vedu soukromý institut, kde se zabývám právě tímto tématem. A je to téma, které opravdu je velmi blízké mému srdci a je pro mě opravdu vždy potěšením, když na to téma mohu mluvit. Myslím si, že je to i výzva, protože leadership prostupuje celou naši společnost a všechno, co lidé dělají, jak spolu interagují, a jakékoliv setkání mezi lidmi proběhne, ať už jsou to učitelé ve třídě, nebo nějaká skupina mládeže, nebo nějaká neziskovka, tak všude tím vlastně prostupuje ten leadership. A je to taková věc, do které já napínám veškerou svoji energii. A samozřejmě jsem zaujatý a jsem tady od toho, abych to svoje zaujetí sdílel právě s vámi. Tohle už se mělo objevit dříve. Budu se snažit tady teď nějak žonglovat těmi papíry, co tady mám připravené, ale ukážu vám i nějaké slajdy. Já normálně nemluvím z papíru, myslím si, že je dobré hovořit z patra, ale pokud si budete chtít přečíst ty slajdy nebo tu moji prezentaci, tak vám později bude k dispozici. Ta prezentace se zabývá několika věcmi, jednak výzvami, protože ve vzdělání neustále čelíme různým výzvám, které musíme řešit. Dále budu mluvit o kontextu, protože kontext je opravdu důležitý. Lidé, kteří se vyhýbají kontextu, jsou ke své zemi nespravedliví, protože potřebujeme svoji zemi zasadit do toho mezinárodního kontextu, jak už o tom tady byla řeč. Musíme dbát na tu naši zemi, dědictví té země, ale musíme také vidět, jaký je ten historický kontext. A i v malých komunitách, jako třeba Malta, kde já působím, to je opravdu malý ostrůvek, je to vlastně nejhustěji obydlená část Evropy, nejmenší ostrůvek, ale ta diverzita tam stále je. Jsou tam školy, které jsou navštěvovány migranty. 60% žáků jsou nemalťané, takže dovedete si představit, jak rozmanité to tam je a jak těžké tam je něco vést v těch školách.
jak tam dělat ten leadership. Takže musíme se opravdu vždy dívat na kontext, ve kterém působíme, protože žijeme v různých kontextech. A to vlastně do určité míry determinuje význam toho leadershipu pro nás. Protože já tomu říkám leadership v praxi, acts of leadership. Tím se dostávám k těm klíčovým dimenzím leadershipu. Co je vlastně za tím úspěšným leadershipem? Je k tomu spousta literatury a já neříkám, že někdo z vás nebo já musíme to všechno znát, ale když se podíváme na mezinárodní literaturu, když se jí zabýváme, tak jsme schopni si udělat představu o tom, jak to v těch jednotlivých zemích je a jsme schopni si s těmi myšlenkami pohrávat a ty, které se nám pozdávají, přijímat a zasadit je do toho našeho vlastního kontextu. Mluvili jsme také o výukovém leadershipu, to znamená učení učitelů. To je velice kritické, kritičtější než kdy předtím. Mezinárodní literatura nám připomíná, že pokud máme mít titul lídra, tak nesmíme zapomínat, že my nejsme školní lídři. My jsme tam v té škole samozřejmě máme svoje funkce, jsme buď učitelé, jsme ředitelé, můžeme být ředitelé čehokoliv jiného, můžeme být ministři, ale ten titul lídr, ten nám dají lidé, lidé, kteří nám věří, lidé, které ovlivňujeme. Takže velice často vidím, že se ten termín používá tak volně, ale nechme ostatní, ať definují to, zda jsme lídry či nikoli. Takže já během těch následujících 25 minut vám nabídnu některé tyto myšlenky a také tady postavím takové dvě výzvy. Jednak osobní a jednak kolektivní, protože velice rád jsem slyšel, když pan ministr říkal, že musíme revidovat ty naše systémy a musíme tady pracovat se slovem sítě. A já osobně v sítě velice věřím. Dávat ty lidi dohromady, vytvářet sítě, to je opravdu velmi důležité. Možná, že to je jenom moje víra, ale já pracuju nebo mluvím na základě své zkušenosti. A není to žádná legrace ty lidi dát dohromady. My to známe všichni, my s tím všichni máme zkušenost. Víme, jak těžké to je jít na nějaký meeting a vědět, že tam bude takovej ten divný člověk, který nám celou tu věc trošku bude hatit. Takže budeme mluvit o leadershipu ve výuce a potom vám ještě řeknu něco, v co velice věřím, a to jsou PLC, to znamená Professional Learning Communities, profesní učící se komunity. To je taková praktická věc, o které jste jistě už slyšeli. A já v ně také velmi věřím, protože podle mě škola budoucnosti je založena na PLC. A když hovořím o tom síťování, tak to do toho právě velice dobře zapadá. A já těch 30 minut, všimáte si, že prodlužuju, využiju k tomu, abych tady představil některé osobní a kolektivní výzvy. Takže můj přístup ke zlepšování škol a leadershipu nemůže probíhat bez toho, že bychom vzali na vědomí ten kontext. Podle mého názoru je důležité se zaměřit na vedení učitelů tak, aby se sami učili. To je totiž kritické. Předtím, než jsem přijel, tak musím říct si pravdu, jsem poprvé takto ve kontaktu s českými učiteli, tak já jsem si prošel nějakou dokumentaci OECD a prošel jsem si nějaké informace, abych se podíval, jak to je se vzdělávacím systémem v České republice, jak je to tady s leadershipem. A já ideálně bych se měl podívat i na literaturu, která se tímto zabývá, tím vaším diskurzem, protože to je důležité. Je důležité navázat dialog. Včera někdo mluvil o hlasu, že náš hlas je kritický, aby naše školy se mohly rozvinout do budoucna. Některé ty body mě zaujaly a vytvořili takové pozadí tady té mé studie, protože, jak už jsem říkal, kontext je důležitý a možná, že ne úplně souhlasíme s tím, co nám ty dokumenty říkají, ale pojďme se podívat na ně. Pokud mi dovolíte,
já tady představuji ty dvě výzvy. Jednak je to ta osobní a také takové to, co je zatím. Robert Cole říká něco, co podle mého názoru je důležité. Říká, potřebujeme lídry, lidi, kteří nás inspirují, pomáhají nám, morálně nás formují a inspirují nás k účelným akcím. A myslím si, že ta morální dimenze nám v tom někdy trošku chybí. A ten kontext, ve kterém my působíme, který je založený na managerialismu, credentials, performance a takové, tam trošku se ztratil takový ten přehled o tom, o čem vlastně ty hodnoty vzdělávání skutečně jsou. Jsou to hodnoty, které jsou základem pro společnost budoucnosti, ale i pro tu současnou. A pokud nedokážeme oslovit naše děti a pomoci jim stát se lepšími evropskými občany, tak to bude špatné. A jak to udělat? My je opravdu musíme oslovit a potřebujeme je zapojit a potřebujeme je zaujmout tak, aby mohly ty děti společně s námi formovat lepší budoucnost. Takže inspirace je skutečně klíčovou rolí lídra. Lídři musí inspirovat. Dříve se říkalo ovlivňovat. Samozřejmě můžeme je ovlivnit, aby nás následovali. Ale ovšem, co je také kritické, je, co je ten účel, proč to všechno je. A Ellen Pacey před mnoha lety řekl, že organizace je to, kde lidé sdílí společný účel. Ale to byly 60. roky. Dneska už nemluvíme jen o společném účelu, ale o sdíleném účelu. To je to, co nás svádí dohromady. A to platí ve všech organizacích, ve všech velkých organizacích. Požadavky na lídry jsou dneska velice náročné a moudré skupiny nejsou jako naklonované. Není to skupina, kde všichni jen papouškují nějaký stejný názor. Jsou to spíše takové rebelské skupinky. A tady potom nastupuje kolektivní inteligence. Matthew Syde, jsem si jistý, že někteří ho znáte, byl to britský žurnalista, tak tady tento úryvek je z jeho knihy Rebel Ideas. My skutečně musíme se spojit v té kolektivní inteligenci a to je potřebné, protože reformy na celém světě velice často byly iniciovány lidmi, kteří sami byli takovými rebeli ve své disciplíně, ve svém oboru. Platí to pro lékaře, platí to pro učitele. A vždycky jsou to... A Matthew Syde tady postavil tuto výzvu a tady vlastně z té různorodosti názorů vychází ta kolektivní inteligence. My chceme opravdu různorodé názory, protože potřebujeme slyšet všechny hlasy. Je to jako naslouchat hlasům našich dětí ve třídě. Jsou to hlasy učitelů v té škole, které nám vlastně představují ty rebelské myšlenky, jak by to nazval Matthew Syde. A to je právě ta výzva, kterou potřebujeme. Nemůžeme poslouchat pořád ty stejné názory. Potřebujeme rozmanitost názorů, abychom si formovali vlastní názor. A právě proto já věřím v ten mezinárodní rozměr. Michal tady o tom mluvil, teď si sice hraje s mobilem, ale říkal to, že je důležitý ten mezinárodní kontext. Takže pojďme se stručně podívat na některé ty dokumenty a co nám tyto dokumenty říkají. Možná, že nebudeme s nimi se všemi souhlasit, ale mohou nám pomoci zvýraznit některé zajímavé body. Mohou opravdu dále rozšířit to naše uvažování o tom společném zapojení. A ještě než se k tomu dostaneme, jak už jsem říkal, kontext, kultura a klima jsou základem. A tady je pár citátů z dokumentů OECD týkajících se České republiky a je to docela zajímavé, protože myslím si, že pan ministr už se o tom také zmínil. Většina učitelů a školních lídrů považuje svoje kolegy za osoby otevřené změně a jejich školy za místo, kde je
kapacita je schopnost přijímat nové postupy. V České republice 77% učitelů také hlásí, že oni a jejich kolegové se navzájem podporují při zavádění nových myšlenek. Dále 40% lídrů ve školách dokončilo program nebo kurz v správě školských zařízení a nebo nějaké školení pro ředitele a 32% z nich má nějaké školení, co se týká instrukčního leadershipu a na základě tady toho učitele v České republice skutečně ve velkém procentu v posledním roce navštívilo nějaký kurz vzdělávací. A chození na semináře a na školení je skutečně preferovaná aktivita českých učitelů a ředitelů. A je to důležité pro to, co nastane potom, protože 84% těchto lidí, učitelů, kteří chodí na tato školení, chodí na školení, která skutečně jsou založena na učení a coachingu. A pokud skutečně věříme v networking, v to tvoření sítí a v PLC, v ty praktické komunity, tak musíme odstoupit od takových těch kurzů, kde většina učitelů, na které chodí většina učitelů po celém světě, ale musíme se zapojit do takových iniciativ, které budou znamenat učení se přímo v té škole. A my musíme povzbudit naše ředitele, aby ustoupili od takové té administrativy školení k tomu, aby spíše se věnovali tomu, co se dělalo v 70. a 80. letech, když já jsem začal tady v této oblasti působit, kdy moji kolegové ředitelé popisovali svoji práci jako takovou kancelářskou práci, že je sice platí jako ředitelé, ale oni tam vlastně nedělají nic moc ve výuce, že jsou to prostě jen úředníci. A mnozí naši ředitelé skutečně tráví čas tím, že musí dělat tu administrativu namísto toho, aby se soustředili na to, co je důležité. To není o tom, že učíme. Musíte se dřív soustředit sami na sebe, protože pokud nebudeme vytvářet příležitosti pro učitele, aby se učili od sebe samotných, tak nikdy se nedostaneme do situace, kde se ve třídách bude zlepšovat kolektivně výuka, protože všichni víme, že máme jednotlivce, učitele, kteří skutečně jsou úžasní ve třídách. Když je dostanete ve třídě, ze tříd a chceme, aby sdíleli informace, tak je to trošku obtížné. A tady v podstatě je role ředitelů jako lídrů, tak aby motivovala učitele. A z tohoto důvodu ministr mluvil o té paradoxní situaci, protože to je vlastně struktura vašeho vedení, která by měla umožnit školám, aby měly větší pravomoce. Tam je něco špatně v tom mechanismu a domnívám se, že to je tam, kde vy vstupujete a musíte skutečně prozkoumávat výzvy, kterým čelíte. Takže já se trošku posunu dál. Učitelé v České republice se zdají být spokojeni se školením, které procházejí a 78% vykázalo, že to má pozitivní dopad na jejich výuku a tento podíl je nižší než průměr v zemích OECD. Je také pravda, že učitelé, kteří se účastní v takovýchto důležitých školeních, mají vyšší úroveň spokojenosti se svou prací a efektivnosti, kterou mají. Evropská komise, to je jedna z práv Evropské komise, a pohoda učitelů je něco, co je součástí tom, jak si zachováme učitele ve školách, protože to je, teď už máme nějakým způsobem v takovéto formulaci, jestli skutečně učitelé nám zůstávají. Samozřejmě to je problém v České republice jako v jiných zemích, že nám učitelé odcházejí. Takže retence je důležitá věc. Já, jak jsem říkal, já pocházím z Malty, a učitelé často odchází z této profese.
opravdu ta profese je nebaví, odpojí se od toho a je to samozřejmě také vývoj historické situace, které jsme čelili, jak už jsem asi, jak jste slyšeli, já učím i v Uppsale a samozřejmě dívám se na to, proč Švédsko také čelí masivnímu odlivu z učitelů. To není jenom otázka toho, že tam zůstávají nebo nezůstávají, tam se objeví ještě další dopady a musíme se dívat na to, že to nejde o to, o tom ohodnocení. Jsou tady ještě další statistiky, které se na to dívají. Díváme se na to, jakým způsobem to řešit. Když se třeba podíváme na zemi, kde se to liší a kde stále pro ně je tato práce atraktivní, to je také otázka třeba důvěry. Třeba když se podíváme na Finsko. Finsko není tam, kde je, že jenom prostě luskli prstem a dostali se do této situace. Jim to trvalo asi 45 let, aby se dostali do dnešní situace. To opravdu otázka dekád. Musíte změnit celou kulturu, musíte změnit ten pocit nebo tu nedůvěru tak, abyste podporovali důvěru. A já skutečně věřím v toto slovo podporovat. To je něco, co si musíte pěstovat a trvá dlouho, než tak to dosáhnete změn. Co tady říkáme? Poslední věc, vzhledem k vysoce decentralizovanému autonomnímu charakteru regionálního školství, což je to, co už uvedl ministr. Podle nedávné studie většina ředitelů škol v Česku cítí se přetížena administrativními úkoly. Podle nedávné studie ministerstvo v současné době reformuje vzdělávání a nábor ředitelů škol tak, aby přilákali do těchto pozicí více a lépe kvalifikovaných kandidátů. Takže to je jedna z výzev, kterou identifikovala Evropská komise, co by měly řešit i české orgány. Takže co si z tohoto můžeme odnést? Abychom nějakým způsobem toto řešili, je třeba, aby na místní regionální úrovni musíme skutečně snažit pochopit, co ta data nám říkají, spíše než jenom, abychom ty data zhromažďovali, protože samozřejmě se o nás chce, aby jsme zhromažďovali data. Já jsem toho názoru, že nejdříve, jak už jsem říkal, máme tady tyto výzvy, a dívat, jak se díváme na sebe samotné, hodnoty, které máme, praxe, kterých se účastníme, protože se domnívám, že leadership je založen na skutcích, které děláme každým dnem. A to samozřejmě rezonuje to, co pochybuje Michal Skalan jako důvod, proč jsme tady, proč jsme si vybrali tuto profesi, proč máme tento pocit sounáležitosti se vzdělávacím systémem, spíše než bychom začali řešit a dělat jinou práci, takže samozřejmě tady naše oddanost vůči tomu, co děláme a musíme řešit otázky jako identitu a oddanost, takže já nevím, jestli znáte Thomas Sorgevany, definuje leadership jako osobní věc a to v podstatě zahrnuje tři rozměry. Srdce, ruce a srdce. Takže tyto tři věci. Takže leadership je o osobním, profesivním a kolektivní transformaci. To nejsou jednoduché termíny. Samozřejmě a musíme řešit výzvy, které se toho týkají. Takže jak já to vidím, já se nezaměřuji na to, co... Dobře, ještě tady mám další citáty, uvidíme. Nemůžeme zkoumat pojem vedení a vůdcovství, pokud se nezabýváme svými osobními názory a chápáními těchto pojmů. Jsou to věci, které musíme formulovat na úrovni systému. To je skutečně kritické pro naše pochopení. Zdá se, že vytváříme správné prostředí pro principy, aby to fungovalo pro lídry a snažíme se vytvářet správné prostředí, které podporuje růst. Takže ten význam leadershipu je přes tyto pojmy. Jenom když se podívám, jak vnímáme governance, vedení a vidíme, jak to ovlivňuje důvěru, tak potom můžeme vnímat hlavně charakteristiky pedagogického leadershipu, hlavně konstrukční leadership. Takže když se podíváme na centrální týmy, o kterých bych chtěl mluvit, já bych nejdřív ještě objasnil jednu věc, protože naše volba odráží naše preferenci, jak už jsem říkal, naše předsudky a doufám, že to není, že to, ne co děláme, co říkáme, ale to, co děláme. Takže já bych chtěl
tady uvést definici od Ginny a Greena, což je zajímavá věc. Leadership jakéhokoliv typu, na jakékoliv úrovni je o tom, že druhým nabízíme akční návod, plán, výzvu, cíl, záměr, který jsou ochotni přijmout a pokračovat v něm. Vedení je o motivaci a o mobilizaci lidí, aby něco udělali. A tady je ta poslední část, což je důležité. Vedení je také o osobnosti a charakteru, o etické podstatě konkrétního lídra. Takže co tady se mi líbí hlavně na tomto citátu, že Ginny and Green se dívají na leadership z pohledu motivace, kolektivního účelu a co ještě důležitější, potřebujeme etické lídry, kteří nás budou vést. Leadership je otázka hodnot, je založena na hodnotách a je to aktivní účast mezi lídrem a ti, kteří ho následují, musí sdílet společnou vizi a je to něco, co představuje velké výzvy a odráží to naše osobní a kolektivní účely a cíly. To zachycuje model a praxe úspěšných školních lídrů. Takže mezinárodní literatuře se zdůrazňuje, že školní pedagogický leadership má významný dopad na podporu, na podpoře výsledků žáků. Díky tomuto přímému a nepřímému dopadu na efektivnost výuky, tak ten leadership je nejsilnější tam, kde se zaměřujete na vzdělávání a výuku. A dopad vedení je největší tam, kde je zaměřeno na zlepšování výuky a učení a zesiluje se, pokud je odpovědnost za vedení výuky široce rozdělena v rámci školy nebo sítě. Takže tyto lídři velice ovlivňují žáky, všechny žáky v rámci dané školy přes jejich schopnosti posilovat postavení učitelů. A myslím si, že to je kritická věc. Je to to, jak vlastně pracujete, jak vás to motivuje. Podporujete to, co říkáte, těmu říkáme učitelská agentura. Musíme udržovat profesní rozvoj učitelů. Musíme vytvářet bezpečné prostředí založené na péči a respektu. Efektivní zásady jsou vnímány jako dva nejdůležitější faktory ve školách, které přispívají k tomu, co se žáci učí ve školách. Já bych teda chtěl zhrnit tady, co se objevuje v literatuře, ale myslím si, že je zásadní říct, co si z toho můžeme odnést. Samozřejmě to jsou články a literatura, kterou si můžete jednoduše stáhnout. Day at All, Ginny and Green. Oni všichni zhrnují to, co je uvedeno v mezinárodní literatuře. Takže čeho si tady všímáme? Úspěšní lídři se zaměřují na vzdělávání, na výuku, na učení a nejenom, že zajišťují výuku ve třídách, ale vytvářejí příležitosti pro učení, čemu říkám v podstatě to, aby se lidé spojovali, aby spolu komunikovali, aby se spojovali učitelé a neustále revidovali svoje postupy. A vlastně se můžeme dostat ještě dál, když se podíváme na literaturu školy, které mají takovéto dopady a skutečně vidíte, že se jim daří velice dobře v rámci mezinárodních studií, které samozřejmě máme mezinárodní studie, to neznamená, že je musíme číst, ale vychází z toho jedna věc. Země, kterým se daří velice dobře, oni vyhrazují spoustu času profesnímu rozvoji učitelů, tráví více času na té spolupráci mezi učiteli než ve třídách. A z toho nám vychází jedna věc. Možná nejsme v pozici, abychom to zcela řešili tímto způsobem z finančních důvodů, ale vyjadřuje to potřebu, že učitelé se musí spojovat a musí spolu komunikovat. Takže musíme najít prostředky a způsoby, jak vytvářet tyto příležitosti pro učitele, aby se scházeli, aby spolu mluvili, aby stanovovali další kroky interně. Takže to je místo, kde transformace v oblasti leadershipu je kritické. My se nemůžeme dostat do této situace, dokud nebudeme řešit tu transformaci a nebudeme to řešit zároveň.
Takže když se podíváme na ten model leadershipu, na transformační leadership, jak říkám, to se spojuje s vizí, musíme nastavovat směry, musíme restrukturalizovat, předělávat organizace, musíme skutečně zajišťovat rozvoj osnov, angažovanost i s externí komunitou, protože i tato literatura nám říká, vy nejste sami, nemůžete být sami, vy jste součástí toho živého prostředí, musíte s nimi komunikovat, nejenom s rodiči, ale celkově s celými komunitami. A myslím si, že toto je důležitý odklon od literatury z 90. a možná 90. 80. let. Musíte motivovat následovníky tím, že budete zvyšovat jejich povědomí o důležitosti organizačních cílů. A musíte vzbudit jejich zájem ve prospěch organizace. To nás spojuje, skutečně kritická věc. Máme spoustu studií, které uvádějí, že to, co se týká tohoto leadershipu, se vlastně zdůrazňuje důležitost těchto postupů v rámci leadershipu. Máme takovéto studie, třeba Leadwood a ostatní. Tady máme domény praxe. Tu máme stanoveno tady, já se omlouvám. Takže máme tady, asi to teď vidíte. Takže je to v podstatě něco, co vychází ze 3-4 domén. Máme nastavení směru, potom se musíme pohybovat v určitém směru kontextuálním, ale abychom se tam dostali, musíme budovat vztahy s našimi kolegy, s komunitami. Potom musíme rozvíjet a restrukturalizovat organizace tak, abychom tu školu dostali dál, ale potom, až potom se dostáváme do posledního bodu, že můžeme začít zlepšovat edukační program. Já vím, že mluvím trošku rychle, mám ještě čas. Pořád sedíte, dobrý. Protože já jsem věděl, že stoupnete si a potom bude zlé. A já jsem si všiml, že už jste si stoupl, takže dobře, to se netýkalo mých 10 minut, které ještě pořád mám. Takže pokud se musíme tímto zabývat, opravdu měli bychom si sednout a projít si touto literaturu. Podívejte se, co vás tam osloví a ptejte se. Myslím si, že pokud teď dokončím svou přednášku, já doufám, samozřejmě asi jsem neodpověděla na vaše otázky, ale doufám, že jsem vyvolal další otázky. Musíte se ptát. A lídři, kteří vytvářejí příležitosti pro to, aby se učitelé ptali, jsou ti, kteří na sebe samozřejmě berou riziko, protože víme, že vaši učitelé mohou přijít s nějakými zvláštními nápady, které vás nebudou moc zajímat a nebude se chtít na nich podílet, ale lídr, správný lídr, skutečně i tyto výzvy, i tyto myšlenky bere v potaz. Připomíná mi to amerického básníka Roberta Frosta. Nevím, jestli ho znáte. Robert Frost, americký básník, jednou napsal báseň The Roads Taken. Je to o tom, že když jsou na výběr dvě cesty, tak si beru tu cestu nebo zvolím tu cestu, která je méně frekventovaná. Někdy často opravdu musíme se vydat na cestu, kterou nikdo jiný nejde a tam potom je třeba nutnost jít zpátky ve svých stopách, ale naslouchejte, poslouchejte, co vám říkají ostatní a když to nejde, tak to zkuste znova. A tohle jsou vlastnosti skutečného lídra. Kde se v tomhle všem nacházíme? Jak se vztahujeme k té literatuře, která je důležitá? Nakonec vždycky záleží na tom, co děláme na té úrovni školy. To určí to, jak se budou věci vyvíjet do budoucna. Co se týká praktického pohledu, tak silní inspirátoři, silní lídři na všech úrovních jsou potřební, protože musí tu cestu určovat tak nějak ze svého hierarchického postavení. Někdo už tady stojí, ale já ho ignoruju. Musíme tedy pro skutečnou transformaci budeme muset i trošku pozměnit povahu lidských interakcí. Já se tedy ještě posunu kousek dál a sice k tomu dokumentu OECD, který nás vrací do roku 2009, to znamená celkem
hodně, ale pojďme se podívat, co je tady řečeno. Já když jsem tento dokument našel, tak jsem si říkal, no to je skvělé, protože já pracuju s PLC už leta letoucí a pak jsem našel tento citát. Efektivní profesní rozvoj probíhá průběžně. Není to jednorázová záležitost, na kterou půjdu na konci školního roku. Ne, je to průběžné. Zahrnuje to školení, praxi a zpětnou vazbu a poskytuje to dostatečný čas a následnou podporu. Úspěšné programy zapojují učitele do vzdělávacích aktivit, které jsou podobné těm, které budou používat se svými žáky a podporují rozvoj učících se komunit učitelů. Roste zájem o rozvoj škol jako učících se organizací a o způsoby, jak mohou učitelé systematičtěji sdílet své odborné znalosti a zkušenosti. Takže už v roce 2009 už nám OECD říkalo něco takového. Pro mě jsou tady zdůrazněné ty důležité trendy. Učení, které vychází z té profese a které vychází přímo z toho prostředí školy. To znamená, že musíme zkoumat, jak se v prvé řadě vztáhneme k koncepci učení se. A jak jsem říkal, budu klást otázky v těch zbývajících pár minutách. A tohle jsou otázky, které bych chtěl, abyste si přečetli a zaměřili se na to, jak byste na ně odpověděli. To znamená, jak se díváme na učení. Co děláme proto, abychom překonali stávající hranice a zapojili se do nových forem učení a osvobodili učící se profesi. Někdy ředitelé říkají, že je potřeba nás podpořit a někdy je třeba se řídit tím, co říkají kolektivní smlouvy, co říkají nějaké tabulky a ředitelé řeknou, no tak běž na školení. Ale ne, takové školení je jen jedna část toho příběhu. My potřebujeme takové vzdělávání, takové učení učitelů, které zanechá nějaký dopad. Za druhé, jsme připraveni přizpůsobit se jakémukoliv modelu učení, který je nám předkládán? PLC, to je budoucnost, jeden z hlavních exponentů je Richard Dufour, ale zabývají se tím i další kolegové a Dufour říká, že PLC je nepřetržitý proces, nikdy nekončící proces a já vím, že v jedné fázi v 70. letech, když jsem začínal učit, tak jsem říkal, učení často probíhá nad hrnkem kávy, ale tak to je pořád. Dáme si kávu společně a mluvíme a něco z toho vyplyne. Řekneme si, jak to, že tohle mě nenapadlo. A jdete do třídy a snažíte se to potom vyzkoušet. A to je skvělé. Je to skvělé proto, že učení by mělo být takové. Jednak to formální, oficiální a jednak to neformální. Externí, interní. PLC tedy je nepřetržitý proces, v němž pedagogové spolupracují v opakujících se cyklech společného učení a akčního výzkumu s cílem dosáhnout lepších výsledků pro svoje žáky. Tohle jsou oblasti, kterými se PLC zabývá. A vezměte si čas, udělejte si čas, prohlédněte si potom ten PowerPoint a seznamte se s tím, protože to jsou důležité věci. Je tady leadership, který posiluje učení, takže se můžeme zamyslet, co dělám jako lídr školy, abych podpořil to, aby mí pracovníci se učili. To není jen to, co se naučí na pedagogické fakultě. Musíme vykročit z tohoto rámce a učit se více. Pojďme vytvořit vlastní modely učení. Dále je tady v šedém boxíku podpůrné vzdělávací prostředí. To znamená, jak restrukturovat organizaci tak, aby ti moji lidé na to měli čas, aby si sedli s tou kávou, pokecali, ale aby to byly skutečně plodné debaty. A my totiž víme, že díky svým kolegům se můžeme naučit spoustu věcí, které nám pomohou dostat se k tomu dítěti. No ale potom je tady otevřenost novým nápadům. To nám umožní
otevřít se těm nápadům, může nás dokonce k takovému nápadu přivést i dítě ve třídě. Potom je tady učení, které je součástí práce a čas na zamyšlení. Jak víme, všichni procházíme vzděláváním učitelů a tam je komponent, kterému se říká reflective practitioner. Zabývají se tím různí odborníci a to je něco, co my musíme vzít za své. Musíme si to internalizovat. Musíme mít ten čas na řádné zamyšlení a víme, že lídři nakonec vám řeknou, buďte sobci, běžte domů, strávte 5-10 minut tím, že si se zamyslíte nad tím, jak ten den probíhal, co se všechno odehrálo. Já když jsem učil, tak jsem těm studentům říkal, dejte si skleničku červeného a zamyslete se nad tím, co se ten den odehrálo, jaká setkání proběhla. Třeba někdo přišel k vám do kanceláře a vy jste řekli, mám moc práce, běžte, přijďte později. Takže řekněte si, udělejte to příště jinak. Řekněte tomu člověku, přijďte tehdy a tehdy a já si na vás udělám čas. Dejte těm lidem na vědomí, že jste na ně nezapomněli, že ta Maruška, která za vámi přišla, je pro vás také důležitá, že se ta její záležitost nestratila ve všech těch ostatních záležitostech, že skutečně pociťuje, že ji respektujete. Řeknete jí, promiň, teď nemám čas, přijď zítra, tehdy a tehdy. A to jsou takové ty drobnosti, které někdy trošičku tak nějak dáváme stranou, protože jsme zahlceni tím, my požadavky na výkon, tou administrativou, ale tady teď nastává ta otázka, kde je ta skutečná hodnota. Takže kde se my v tomhle všem nacházíme? Nakonec je to všechno v tom, co děláme na té úrovni školy. To určuje cestu vpřed. Jak můžeme ten náš vztah k tomu, co je podle literatury dobré pro zlepšení školy, podporovat. Je to tedy na úrovni toho, co děláme ve škole a musíme se jako my, jako lídři, stavět vůči ostatním tak, že jim budeme určovat tu diskuzi a plánovat cestu kupředu. A jak jste na tom vy? Jaký vy jste lídr? Zamyslete se nad tím, zda hledáte a oceňujete pohledy druhých, zda zpochybňujete dokonce i to, v co sami věříte, zda jste schopni se k tomu stavět kriticky. Jak jsem říkal, budu vám dávat více otázek než odpovědí. A jak říká psycholog Paul Wellstone, nikdy neodděluj život, který vedeš, od slov, která říkáš. Je velice důležité jednat tak, jak mluvíme. A co dál? Já vám tady zanechám takovou výzvu, abyste spolu vytvářeli leadership. Všichni víme, že v první světové válce, jestli tuto analogii mohu použít, by lídr vyskočil ze zákopu a věděl by, že bude prvním cílem, že ho někdo zastřelí, ale ostatní za ním šli. Ale jak potom šli roky dále, tak jsme si uvědomili, že skutečný lídr stojí spíše stranou. Skutečný lídr je schopný najít i člověka, který je lepší než on nebo ona a ujme se vedení. Nechá lidi růst, dostat se také k tomu leadershipu. Já často používám termín bezpečnostní sítě, záchytné sítě. Dobrý lídr jako učitel vytváří ty záchytné sítě ve třídě, protože když to dítě neuspěje, tak já na ně nekřičím. Já se s ním propojím a hledám, kde to dítě udělalo chybu. Projdu s ním ten proces, vytvořím tam bezpečnou záchytnou síť pro lidi, aby věděli, že mohou se mýlit, mohou udělat chybu. Protože stejně tak jako děti můžeme udělat chybu i my. A já mám rád, když lidé v sebe navzájem věří, že si umožní dělat chyby a poučit se z těch chyb. Vytváříme leadership příležitostí pro to, abychom my všichni mohli růst. Musíme se zaměřit na kolektivní růst a transformaci. A pokud
se já sám nepřemůžu a nesnažím se o ten růst, jak k tomu mohu inspirovat ostatní. Musíme se tedy zaměřit na formování charakteru na všech úrovních, musíme se zaměřit na tu práci s lidmi tak, aby byli silnější, aby byli lepší. Nezapomínejte, že jsme tady pro ty naše děti. Nejsme tady sami pro sebe. Lídři tady nejsou od toho, aby zářili, ale aby zazářili ti ostatní. Každý svým způsobem. A jak jsme viděli včera? Včera byla příležitost vidět některé tam ty mladé lidi, jak se postavili. A pro mě to bylo velice energizující vidět ty mladé lidi z téhle země, protože od toho tady to vzdělání je. A jde o to, abychom neztratili tu vášeň, to nadšení, protože pokud je ztratíme, tak si musíme hledat jinou práci. Takže je třeba formovat komunity a rozvíjet společenství. Děkuji vám a děkuji vám za pozornost. Kristofre, velice vám děkuji. Nemáme teď už čas na otázky. V podstatě, když jsem viděl, kolik lidí tady si dělá spousty poznámek a fotí si tu vaši prezentaci, tak tady nejdůležitější otázka asi zní, zda tu prezentaci budeme mít k dispozici. Ano, samozřejmě, ta prezentace je určena ke sdílení, je vaše. Dělejte si s ní, co chcete, sdílejte ji, je to pro vás, vezměte si ji a sdílejte ji s kolegy. Takže vám, Kristofre, ještě jednou děkuji. Já jenom připomenu, že v okamžiku budete chtít pokládat otázky právě třeba na následující hosty, které budeme mít, tak v té aplikaci stačí jenom si rozkliknout ten panel nebo tu část a tam je položit otázku. Jo? Je to jenom na rozkliknutí, nehledejte někde v meníčku pokládat otázky, ale musíte na to konkrétní část. Tak a teď se budeme věnovat konkrétním příkladům dobré praxe. Kristofer nám dal určitý teoretický základ, ale teď se podíváme na konkrétní přínosy. A začneme mužem, který je ředitelem školy Oliver Twist u Lago di Como. To už je samo o sobě dost inspirativní. Škola, která je opakovaně vyzdvihována jako evropský příklad inkluzivní excelence a která od roku 2015 má partnerství se střední odbornou školou Charbulova tady v Brně. Prosím, přivítejte Giovanniho Figini. Giovanni, can you hear us? Yes, I can hear you. Slyším vás. Takže vřele přivítáme Giovanni, jsme opravdu rádi, že jste se s námi spojil. I can understand only English, please. A prosím jenom anglicky. Omlouvám se, já vím, že máme omezený čas, takže prosím, máte slovo. So I would like to start. Takže já bych chtěl začít with the video of Cometa. Odpovíme spolu Como, město ve města, most ve světě. S jednoduchým stylem života. Domy, naše domy jsou dnes zanechávány na daci Kometa. Rodiny, děti různé péči, kteří zůstávají u svých rodin. Yeah.
Děti naše vlastní i nevlastní, které s námi zůstávají, dokud se nerozběhnou do světa. 5 bytů, 5 rodin, 30 osvojených dětí plus 10 vlastních dětí. 40 rodin v síti, která vytváří domov pro děti v pěstounské péči. Toto je naše kaple. A tohle je škola Olivera Twista. Je to krásná škola, kam chodí 430 dětí, jsou tady každý den vítány, vyučují se nebo učí se různým řemeslům, ať už je to v pohostinství, výroba textilií, umění. Jsou u nás od 16 do 18 let, kdy se potom vydávají na svoji profesní dráhu. Každý si tady chce osvojit nějaké profesionální dovednosti a stát se potom odborníkem. Máme tady výukovou restauraci, kde se žáci učí prostírat stoly pro hosty. Máme také výukový bar, kde je i pekárna, kde se naši studenti učí péct různé dobroty, briošky, cookies. Dále potom máme dřevomodelářskou dílnu, kde se učí vyměřovat, plánovat a vyrábět nábytek. Potom v textilním centru se studenti učí, jak pracovat s textilem. Naši pedagogové podporují děti jak ve výuce, tak při různých volnočasových aktivitách a poskytují také psychologické poradenství. Ve 13.30 všichni vycházejí ze školy Olivera Twista a potom ve společenských místnostech se scházejí rodiny s vlastními i nevlastními dětmi, aby společně oslavili nějakou příležitost. A já všem děkuji za to, že jsme spolu v tomto krásném, zajímavém dobrodružství. Thank you. Meta is life. Začali jsme před 30 lety, kdy přišly první rodiny do Komety. When I was a kid, we welcomed the kid in fostering. Měli jsme dítě, které bylo přijato do pěstounské péče. And the families opened their rodiny otevřely svoje domy k tomu, aby přijímali další děti do pěstounské péče. V prvé fázi jich bylo 34 těchto dětí. Today, Kometa dneska je v Kometě 64 rodin. Eight living in the a všichni žijí společně v tom našem městečku. And in the years we had jsme zavedli různé volnočasové programy. So if because you are talking about leadership, tady se mluví o leadershipu a já jsem také byl požádán, abych řekl pár slov na toto téma. I would say couple řekl of bych things, tady pár věcí jednoduchých. Without an adult that bez dospělých, kteří mají ve svém životě nějaký smysl. That knows where to go and what bez dospělých, kteří vědí, kam jít a co dělat. There is no leadership. Není leadership. What is needed is to have co je k leadershipu potřeba, je lidé, that has a meaning in life, kteří mají ve svém životě nějaký smysl, nějaký účel a lidé, kteří jsou připraveni být každý den svého života s ostatními.
that piece of reality that is given. A vytvářet s nimi nějakou realitu. V našem případě je to realita naší školy. And so if I have to think about, takže pokud bych se měl zamyslet nad leadershipem jak je to tady v Kometě. Tady to není vlastně takový ten hierarchický pyramidový leadership. Jsou tady lidé, kteří samozřejmě nakonec mají konečné slovo v rozhodování, ale většina rozhodnutí tady jsou rozhodnutí, která tvoří činí 12 lidí. V Kometě nemáme žádného šéfa. Je tady prostě 12 lidí, kteří rozhodují. A my vlastně všechno děláme společně. To znamená, že na jednu stranu je to trošku těžké, protože jsme každý jiný a každý má nějaký názor. A právě z toho důvodu bych řekl, že je důležité, abychom měli společný plán, abychom směřovali jedním směrem, protože bez toho nemůžeme vést lidi. Pokud máme být lídry, tak musíme všichni hledět jedním směrem. Pro nás vzdělávání je něco, co nám dává smysl života. Nic víc, nic míň. A tohle samozřejmě se propisuje i do té pěstounské péče. Je tady kultura výuky prostřednictvím zážitku a prožitku. A ta nejdůležitější práce, kterou tady děláme, je právě práce s těmi dospělými, s lidmi, kteří s námi pracují. Každá práce, která se tady dělá, tak tam vždycky ten nejtěžší aspekt je ta spolupráce. A je důležité, aby to každý chtěl. Vždycky je potřeba si udělat čas na to, abychom se na věci podívali společně. Není to jen o diskuzích, není to jen o hledání rovnováhy, finding a solution, a nalezení řešení, které bude nejvíce vyhovovat všem. Tady je problém pravdy. Je potřeba se na ten problém, na tu situaci podívat skutečně tak, že se snažíme hledat tu pravdu v tom. A v tomto smyslu pro nás úplně nejtěžší, pro nás dospělé, je, že my musíme obhajovat spoustu věcí, ale to je něco, co dělat nechceme, protože pokud všechnu energii musíme nabírat do té práce, kterou děláme, tak všechna ta energie, všechen ten čas, všechna ta práce, když se na to pak podíváme s ostatními, tak je tam vždycky riziko, že se musíme nějak obhajovat. Musíme tu energii, ten čas a to úsilí obhajit, abychom dosáhli té reality, kterou dosáhnout chceme. A jsou to rozhodnutí, která se týkají všech možných aspektů té naší práce a výuky. Less and less able to be poor in the spirit. To be poor, that means. My skutečně máme stále méně prostoru pro to, abychom byli chudí duchem. My skutečně musíme být lidmi, pracovat na tom, na čem pracujeme a všechno, co děláme, nabízet ostatním, sdílet to. A ptát se, co si o tom ti druzí myslí, abychom potom mohli společně dospět k nějakému rozhodnutí. A abych se neopakoval, zdá se mi, že nejtěžší v tom vedení, v tom leadershipu pro ty lídry je nemuset se obhajovat. A nemuset obhajovat ani ten leadership. Protože jinak strávíme spoustu času tím, že budeme tlačit ostatní, aby dělali to, co po nich chceme, namísto toho, abychom all those people that are gifts for what we are trying to build,
aby ti lidé sami se připojili k tomu, co chceme, aby se dělo. Chceme s těmi lidmi spolupracovat tak, aby obohatili to rozhodování, aby do toho vnesli vlastní názor a potom, abychom společně rozhodli o tom, co je nejlepší. A je zbytečné lidi tlačit do toho, aby dělali, co chceme. Je mnohem lepší je inspirovat k tomu, aby viděli to, co chceme. A k tomu, abychom toho dosáhli, tak potřebujeme takového lídra, který sám si je jistý tím, co dělá. A takového člověka, který nenechává všechno spočívat pouze na svých bedrech. Leadership to není věc diskuze. To znamená, že pokud je člověk lídrem, tak si musí být svými rozhodnutími jistý. A nebo si tím rozhodnutím musí být jistý alespoň po nějakou dobu. Je tedy důležité, aby člověk si byl jistý jednak sám sebou a jednak těmi lidmi, které vede, a musí si být jistý i těmi lidmi, se kterými spolupracuje, a spoléhat se na ně a spoléhat se na ně v tom, že udělají to, co mají. Ne, lídr nemůže být člověk, který se neustále obhajuje. Kometa vlastně vznikla kolem domu mých rodičů a dneska je to realita, která se týká spousty lidí, kteří přicházejí tam buď do práce nebo za vzděláním, a je z toho vidět, že ta metoda funguje. Ovšem, klíčem k tomu, co se tady děje, a nebo co tady vlastně vyrostlo, je, že všechno děláme společně v tom našem společenství. Je zatím vůle ostatních vůle lidí být s těmi ostatními a podílet se s nimi na tom rozhodování. A vždy hledat odpovědi nejen u sebe, ale i u ostatních. Ale nemuset potom obhajovat ten svůj názor a ten svůj pohled. Takže tohle bych velice stručně řekl k záležitosti leadershipu. Nevím, jestli budete mít nějaké otázky. Giovanni, pokud nás slyšíte, tak já vám poděkuji. Budeme určitě rádi, že jsou teď už mentálně připraveni naši další dva mluvčí, kteří s tím rozhodně takhle počítali. Takže budeme citovat to, co o sobě říkají zástupci brněnské SCIO školy. Nehromadíme znalosti, ale sociální inteligenci. Kromě Láčkovců, Lumírovců a Jagelonců učíme děti i jak poznat dezinformaci, umět řešit konflikty, vnímat chybu jako příležitost, rozhodovat se v nejistotě, pomáhat druhým. Já je chci mít i v našich školách. Prosím, přivítejte Vítězslava Dohnala a Mirku Macháčkovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Halo, halo? Je to slyšet? Dobrý den. Tenhle funguje. Halo. Moji už taky. Tak jo. My jsme slyšeli, jak vypadá leadership z pohledu oken pražských kanceláří. Pak jsme slyšeli, jak vypadá leadership z pohledu univerzit v Uppsale a v Maltě. No a my jsme ti lidé, kteří když nevykládají o leadershipu, tak každý den vidí školu. Tak možná to pro vás může být zajímavý. To je Mirka. Mirka vede školu. Mirka byla dlouho v zahraničí, viděla nějaké školy v Francii, v Anglii, na Zélandu, možná ještě někde jinde. A Mirka bude tým a když už je vybudovaný, tak ho posiluje, aby se zase nerozpadl. Taky se umí postarat o to, aby se ten tým třeba obnovil. A někdy, to je má osobní věc, tak Mirka mě pomáhá držet trošku nohy na zemi, abych neulítl někam moc. Mirko, vítej tady. A tohle je Vítě. Vítě taky vede školu. Vítě je sociolog.
Víťa má talent na to propojovat ty správné lidi, ty správné okamžiky. A Vítě často říká, že každá situace má svoje řešení. A to minimálně jedno. A nebo 136. To je moje oblíbené pravidlo, pravidlo 136. Tak, a tohle je škola. Tak my máme tu výhodu, že do té školy chodíme, už jsem o tom mluvil. Proč jsme tady? No, protože nás pozval David. Davide, díky ještě jednou, jsme tady moc rádi. Dobrá káva, příjemná společnost. Ale nejen proto, my vám můžeme sdílet ty věci, které zažíváme. Jenom tak mimochodem, jo, kdo je tady z vás ten, kdo školu řídí nebo se v brzké době chystá řídit? Jasně. A kdo je tady ten, kdo se zajímá o vedení školy? Jasně. A vy ostatní si můžete dát kávičku, protože pro vás to není. Že to... Pan ministr už tady není, já jsem byl zvědavý, jestli on zvedne ruku, jestli se zajímá nebo nezajímá. Tak to je to, co my, to je to, co my můžeme dát vám a co si chceme odníst. Tak my bychom určitě dneska rádi odcházeli s tím, že jsme u vás vzbudili minimálně nějaké otázky a možná jsme vytvořili i příležitost se s vámi ještě pobavit o věcech, které vás ve škole tíží, zajímají, chcete je změnit, chcete je dělat jinak, chcete vyzkoušet nové cesty a posdíleli potom třeba i individuálně, jak jsme to dělali my, co jsme zkoušeli, co se povedlo a co se nepovedlo. Zároveň jsme se domlouvali s organizátory, že vás vyzkoušíme z té předchozí přednášky. Jo. Tak kdo máte telefon, tak zkuste vyzkoušet Mentimeter, jestli to dokážete, my to někdy děláme s dětmi ve škole. Odpovězte nám na jednu otázku, jaká je ta jedna nejdůležitější věc lídra ve škole. Vlastně by nás to zajímalo, jako co teda vlastně potřebujeme. Děláme to nějaké roky, motivační poznámka, ten Mentimeter je freewareová verze, takže tam je pravděpodobně jenom prvních 10. Tak, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kdo chcete, tak udělejte. A já zkusím přepnout ten další slide, nebo poprosím režii, jestli by nám pustila ty výsledky. Jsme na pětí. Když nebudou, nějaký si vymyslíme. Pravidlo 136. Jo. Takže je tam jedna věc, akorát několikrát, komunikace, motivace. Dívám se, jestli je tam něco z toho, co bylo v té akademické verzi a dívám se, jestli je tam něco z toho, o čem vám budeme říkat. Jo. Ale asi je. Tak jo, díky moc za to. Prosím, pusťme si zpátky ty naše obrázky. To, co je důležitý pro nás, tak to je především vize. Ona tam byla někde, motivace, vize. Pokud chcete dělat úspěšnou školu, tak je důležité, abyste věděli, jakou tu školu vlastně chcete mít. Jakou byste ji v ideálním případě chtěli mít. Představte si to tak trošku jako, že jste kapitán lodi a ta loď má někam plout. A na té lodi máte posádku, to jsou vaši učitelé, máte tam cestující, to jsou děti a potřebujete se někam dostat. A během toho, co plujete, tak se dějí různé procesy. Ale abyste se někam dostali, tak potřebujete vědět ten směr a ten směr si pořád připomínat a vracet se k němu. A v tom, co vlastně v té škole děláte, tak si klást otázku, je to pořád v souladu s tím směrem? A ta vize vám často pomůže. Ta vize může být něco, co si představujete tak jako ideální cíl, kam doplujete. A když se dostanete do úzkých a budete stát před nějakým těžkým rozhodnutím, tak si můžete položit otázku. Je to pořád v souladu s tím, jak jsme si nastavili tu vizi? Opravdu se tam dostaneme? Nevybočujeme někam jinam, nenabíráme trošku jiný směr. A je to něco, co pomůže vám, je to něco, co pomůže vašim průvodcům nebo učitelům, protože oni taky potřebují vědět, kam směřují. A je to něco taky, co pomůže těm dětem, protože díky té vizi vy můžete dětem vysvětlit spoustu věcí. Proč to tady děláme, tak jak to děláme.
No a naší povinností taky je se pořád dokola ptát, jak je ta tvoje práce, milý kolego, milá kolegyně, milé dítě, v souladu s tou naší vizí? Je, není, pokud není, proč? Tak, co je ta druhá důležitá věc, když už máme vizi? Nebýt sám, proto jsme tady dva. My jsme takový trošku, se zdráhám expresivního výrazu, exoti. Asi jste četli nebo víte, že průměrný počet zájemců, když už jsme u těch dat, tak průměrný počet zájemců na jedno volné místo ředitele školy je jeden v České republice. Tak my jsme ti, kteří tu práci dělají rádi, chtějí ji dělat, nebojí se jí, a ještě jsme dva, tak tandemu vedení a fungujících tandemu vedení je málo, tak si nás dobře prohlídněte. Je to jedna z těch misí, protože vám chceme říct a ukázat, že to jde a může to jít. Jo. Ale asi nestačí úplně jenom sdílet, sami dva, dá se dělat škola ve dvou. Co myslíte vy? Můžeme udělat školu ve dvou? Nemůžeme, správně tamhle paní kroutí hlavou, nemůžeme. Co k tomu ještě dál potřebujeme? Tým, super. A stačí to? Zázemí, jasně. Co ještě potřebujeme? Děti, skvělý. Peníze, jasně. Tak a už myslíte, že máme všechno, co potřebujeme? Rodiče a prarodiče. Tak já už vás dál nebudu. Koho ještě? Strategii. Určitě taky. Všechny tyhle ty věci potřebujeme a rozhodně potřebujeme ten tým. Ale jenom mít tým úplně nestačí. Spousta škol má skvělý pedagogický sbor. Můžou to být ti nejlepší odborníci. Můžou to být lidé, kteří mají obrovské představy, jak to dělat, co by mohli, nebo chtěli, nebo naopak nechtěli. Ale když nejdou všichni stejným směrem, tak to z nějakého důvodu nefunguje. A to je to, kde se zase vracím k té vizi. Je fajn mít vizi, my máme, tvořili jsme ji, ale netvořili jsme ji jenom sami dva. Protože pak by to byla jenom naše vize, a my potřebujeme, aby to byla vize i těch našich lidí, co tam s námi pracují, aby jsme mohli jít všichni tím stejným směrem. A abychom tohle mohli udělat, tak to chce čas. A stejně tak, jako potřebujeme jako vedení školy řešit, jestli budeme mít budovu, nebo peníze, nebo jestli budeme mít dost dětí, tak úplně stejně důležité je, abychom byli sladění s tím týmem a chtěli tu stejnou věc. A tím pádem mohli potom tu školu společně někam posouvat. Vize je ten cíl, pak jsou ty lidi, kteří k tomu cíli jdou a ještě, kromě Mirky a možná trochu mě, je něco dalšího, co dává ty lidi dohromady. A to jsou společné hodnoty. Ve škole se o hodnotách hodně bavíme. Včera na Špilberku byla škola Strmic, která vyprávěla o hodnotovým vzdělávání. Tak tady jsou nějaké naše hodnoty, ale to, co je důležité ve škole, je jak vůbec nějaké hodnoty mít. Mít tam lidi, kteří mají svoje vlastní hodnoty. Protože hodnoty jsou to, co nám nikdo nevezme, je nám zvnitřněno a podrží nás to ve chvíli, kdy se nedaří příliš dobře. Hodnoty. Já jsem mluvil o tom, že dobrý víc děti, i dospělí ve škole, i ty dospělí do té školy vůbec vybírat, kteří mají nějaké svoje hodnoty. Jakýkoliv. Dokonce s dětma se bavíme o tom, že jejich hodnota mohou být třeba peníze, nebo jejich hodnota může být povalečství. Mluvíme se o tom, jestli nejsou nějaké lepší, jo? Tak naše školní hodnoty jsou tyhle. Je fajn nejen mít ty hodnoty, ale je fajn, aby dávali nějaký smysl a strukturu. Tak na těch našich se dá ukázat, jak fungují ve škole. Svoboda. Svoboda u nás není nějaká libovůle, nebo není to něco, jako dělám si, co chci. Svoboda u nás je možnost volby a hlavně přijímání zodpovědnosti. Ve chvíli, kdy mám hodně prostoru ve škole se rozhodovat, vnímám tu druhou hodnotu, morálka. Morální je, když chodím do školy vzdělávat se, rodiče mě tam posílají, nějak se mám rozvíjet, mám pro sebe něco dělat. Kromě toho nám to říká školský zákon, že to mám dělat. No a pak máme hodnotu otevřenost. Otevřenost neznamená jenom všechno na sebe řeknu, ale pokud možno mluvím pravdu. A protože nelžu, tak nelžu ani sám sobě,
a vím, že v danou chvíli jsem pro sebe ve škole udělal to nejlepší, co jsem mohl. No nějaký den to nejlepší je zevolovat, koukat z okna, protože něco. Pošel mi křeček, ran, rodiče se hádají. To tak je. A nějaký jiný den to nejlepší je vyplnit cvičení z matiky, možná. Nebo taky možná ne. Tak ty hodnoty potom, už ta vyšší nadstavba, že dávají nějaký smysl. Leadershipu je fajn mít i hodnoty, vracet se k ním a ptát se, jak souvisejí s tím, co dělám, a jak souvisí to, co dělám s hodnotami. Já se teď budu chvíli tady s vámi bavit o odvaze, ale ještě teda si to neodpustím. Máte štěstí, že přicházíme ze SCIO školy, Davide, kde je hlavní motto SCIO škol, změna je trvalý stav. Takže my jsme připraveni celkem na všechno a je to i něco, na co se snažíme připravovat děti. Nejen, že jsme na to připraveni, ale my umíme ty příležitosti využívat. Každý problém je zároveň výzva. Jo? A je fajn vidět školu u jezera Como a moc se těšíme, až tam 20. září s Davide pojedeme. Jo? Tak a teďka k té odvaze. Tak pokud chcete dělat vzdělávání jinak, pokud usilujete o inovativní vzdělávání, tak to znamená, že budete zkoušet věci, které třeba nikdo předtím neskusil, nebo minimálně jste je nikdy neskusili vy. A k tomu rozhodně notnou dávku odvahy potřebujete. Co se stane? Zkusíte nové věci, no a dříve nebo později přijde okamžik, kdy zjistíte, že to, co jste vyzkoušeli, zavedli, přesvědčili vaše kolegy, aby to začali dělat, tak vlastně vůbec nefunguje a je potřeba to změnit nebo třeba úplně zrušit. To je ta odvaha, se kterou pracujeme my ve vedení školy. Snažíme se k tomu vést naše kolegy, říkáme jim, že je to úplně v pořádku vyzkoušet nové techniky při práci s dětmi a říct si, hele, tohle byl úplný nesmysl. Důležité je opouštět potom ty slepé cesty a nepokračovat v nich jenom proto, že jsme si něco usmyslili a že nemáme odvahu přiznat si, že nám to vlastně nevyšlo. A je to i něco, s čím pracujeme, když pracujeme s dětmi. Učíme je, že chyba je jejich kamarád a může je vlastně posunout hodně daleko. A je to něco, co máme právě v té vizi školy. My máme ve vizi školy, že jsme učící se společenství a to znamená, že zkoušíme nové věci, děláme chyby, učíme se z nich, opouštíme slepé cesty, vysvětlujeme to rodičům, kteří se občas diví, proč jsme zase zavedli něco jinak a proč to neděláme pořád stejně. A přijímáme to. Přijímáme to, že chybovat je lidské a patří to k tomu, abychom dělali ty věci líp. Kdo nedělá chyby, pracuje pod své možnosti. Škola není řízení letového provozu. Tak, co dál? Něco, co tam nebylo na tom Mentimetru, já to nechci překlapávat a tak dál. Co je pro naší školu důležité? A troufám si říct, že to je důležité pro každou školu. Možná pro většinu lidských konání, a to je začínat s otázkou proč. Já jsem si ráno vzpomněl na ten příběh, jak se dobýval Jižní pól a Shackleton měl ohromnou podporu, jak motorový sáně a vládní podporu a tak, a nakonec na tom polu umrznul. Jo. Proč? No protože on to dělal moc metodicky, ty věci. Najímal lidi. Dělal to všechno správně, jako podle tabulek. A tenkrát neměl excelovou tabulku, kdyby ji měl, asi by ji použil. A přesto tam umrznul. Tak je dobrý ve škole, jako lídr školy, se ptát, proč to dělá, vracet se k tomu. Co je ten smysl? Zase se vracím zpátky k té vizi, jak to souvisí s těma ostatníma věcma. Proč je tady to pero? Jo? Tak často se bavíme o tom, jaký smysl má, že děti se učí psacím písmem. Jo? Tak psací písmo bylo dobrý na to. My si to ještě, tady jsou všichni mladší než já, ale někteří nejsou, tak si pamatujeme, jak jsme se učili psát psacím perem. Jo? A učili nás, že musí být to písmo spojité. Proč? No, aby jsme nedělali kaniky. Jo? Ale teď už se nepíše psacíma perama. Ledaže v nějaké výtvarce, tak tam se to dá naučit kaligrafie. Čili je to celkem jedno. Ale je fajn, když se dítě naučí psát ve škole, tak, protože se to tak má dělat, ale my to i říkáme, proč třeťák má psát a jak se pozná, že píše. No pozná se to tak, že vyjádří myšlenku písmem. Banální věc, ale ne tak banální, když se nad ní zamyslíme, protože to znamená, že vůbec nějakou myšlenku má.
Vzpomeňte si na některé školy. Nejdřív se naučí, máma má mísu, máma mele maso, nejdřív se naučí všechny ty s v té písance a tak dál. A až to budeš umět, tak teprve přemýšlej, protože do té doby jsme tady na myšlení my. Tak my to máme trošku jinak. Říkáme, můžeš přemýšlet hned. A až budeš mít těch myšlenek dost, tak je to třeba přivede k tomu, že budeš jít vyjádřit písmem. Na besedách někdy říkáme, jak to poznáte vy jako rodiče, jako mladí učitele. No až vám dítě poprvé napíše na stůl, mami, mám tě rád. A pak vám bude úplně jedno, jakým druhém písma to bude napsáno. Pravda, další vzkaz potom po letech bude, mami, na večeři mě nečekej, to už tak rádi nebudete, ale hodí se to i tak. Tak ptáme se hodně, proč, jako, a je to dobrý, doporučuju vždycky. Já na to navážu, protože my se ptáme, proč, ale nejsme jediní v té škole. Já si myslím, že všichni, co jste někdy ve škole byli, tak jste zažili situaci, kdy se vás zeptal někdo z dětí. A proč to mám dělat? A v některých školách ta odpověď je, protože jsem to řekl nebo řekla. A v naší škole se snažíme, aby ta odpověď byla trošku jiná. Ta odpověď by měla být zase v souladu s tím, co máme v té vizi, a my v té vizi máme, připravujeme děti pro rychle měnící se svět, který v 21. století je nevyhnutelný. A to, co děláme, tak se snažíme dělat v souladu tady s tím. Takže když potom přijde, my máme průvodce, nemáme učitele, protože provází děti ve vzdělávání, tak když potom přijde průvodce a zeptá se nás, a proč nechcete, abych učil děti trávící soustavu ještěrky. A my řekneme, no a proč bys jich chtěl učit? A jak to souvisí s tou vizí? A samozřejmě to může být úplně v pořádku. Ale ten učitel taky může přijít a říct, a proč chcete, abychom se tady věnovali hodnotovému vzdělávání? A proč máme s dětmi pracovat na tom, co v nich vyvolává za emoci, když se setkávají s rychlými neplánovanými změnami například. A to je skvělé. My to vlastně máme moc rádi, když za námi učitelé chodí a ptají se nás, proč. Proč chceme v té škole tyhle věci a ne jiné. Protože nás to potom uvádí do situace, kdy my sami se musíme zamyslet nad tím, jestli pořád držíme správně ten kurz, jestli jsme někam neuhnuli a jestli pořád to, co děláme, nám dává smysl. A pokud dokážete zodpovědět tu otázku, proč lidem, kteří s vámi v té škole pracují, rozumí tomu, jsou to odborníci, tak potom jako tu otázku dokážete úplně snadno zodpovědět i široké veřejnosti, protože už na to budete připraveni. Takže otázka proč je opravdu důležitá. My jsme teďka měli připravenou takovou etídu, aby jsme jako hezky ukázali, jak pracujeme spolu. Jo? Ta etída začínala otázkou, proč tady máme ty dva králíky, pro boha. No já nevím, já se zeptám, možná vás. Promiň. Proč tady máme ty dva králíky? No já teda taky vidím kačeny, tak já nevím. Ne, já vidím králíka, který se bojí kačeny. Tak jasně, pochopili jste to. Je to starý obrázek, sto let stará věc, kterou máme ve škole rádi. Proč to tady máme? No, protože ve škole je taky potřeba vidět různými úhly pohledu, různé věci. Tak to vedení musí to dělat. A to je taky dobrý mít na to dva lidi, protože se k tomu vracejí, jako ukážou ty druhý pohledy a přijímají je. Dává to nějakou pokoru a pohled na věc. Tak to je ještě k té otázce, proč? Proč máme králíky a proč jsme dva? No, protože můžeme vidět různé věci, když vypadají na první pohled stejně. Ještě já. Ještě ty? Ještě jedna nepsaná hodnota, na kterou se tam nevešlo a o které mluvil náš předřečník. Jo. On tam měl citát, myslím, Oscara Wilda nebo někoho. A já mám jiný. Říkám, co dělám, dělám, co říkám. Zlatý pravidlo školy, není potřeba to dál doplňovat. Jestliže možná tímhle začnete, jestliže tohle bude ta první hodnota ve škole, tak je polovina vyhráno. Jo? Mnozí se tady hlásili, že v budoucnu se připravují dělat školu, výstý postavit si sami vlastní. Tak všechno platí, vize, otázka, proč a tak dále. Ale když uděláte to, že budete upřímní k sobě, k druhým, autentický sami sebou, no tak je ta půlka už hotová. Pak je ještě ta druhá, tak pořád ten dům ještě může spadnout, jo. Ale autenticita je fajn. No a my přitom, jak se snažíme tu školu dělat, co nejlépe umíme,
tak se bavíme taky s vedením jiných škol, s vedením různých škol v zahraničí a ptáme se je na to, co řeší oni za problémy a čím se zaobírají, co je trápí, co se jim daří. A vlastně docházíme k závěru, že některé věci jsou lokální a regionální a některé otázky si klademe úplně stejné v té naší Evropě, v té naší vzdělávací vesnici. A ty otázky mohou mít také podobná řešení. A to je vlastně velká výzva, protože skýtá mnoho příležitostí. A zároveň je to tak trošku uklidnění, protože víme, že na to nejsme sami. No a co bude teď? Co bude teď? Ještě jedna poznámka. Ten slide, co jsem nechal smazat, byl ten slide s těma mapama, který měl být za tebou a kde byla ta Evropa, kde bylo nakresleno Education Village, kde všude jsme byli a které školy jsme viděli a chtěli jsme ještě o tom víc mluvit, že ty potíže, které vidíme u nás ve škole, v jiné škole, v jiné brněnské škole, jsou vlastně až překvapivě podobné v holandské škole nebo v belgické škole nebo v Anglii. V Miláně jsme ještě nebyli, tak to víme. Tak co bude teď? Co bude no, teď už co za, bude chvilku, teď? Za chvilku bude. Já jsem ještě měl historku, takovou tu dlouhou historku jsem ještě měl. Není čas, není čas, bude pauza na kávu za chvilku. Historka na zítra. My se těšíme, že budeme mít možnost si s vámi třeba popovídat u té kávy, na kterou už se určitě všichni těšíte, o některých věcech, které vy ve školách řešíte, nebo které vás zajímají, nebo o tématech, nad kterými přemýšlíte. Když by náhodou ten okamžik nenastal dnes, tak se těšíme, že se nám ozvete třeba s nějakým tématem, které řešíte, protože my rádi sdílíme zkušenosti a nápady a když se sejde více lidí dohromady, tak vždycky se dá najít více těch řešení. A když byste náhodou v některé z vašich škol cílili na nějakou větší změnu, tak chystáme s Vítou program pro zborovny v českých školách, ve všech školách, státních, soukromých, církevních. A pokud byste chtěli, tak určitě se na nás můžete obrátit a my vám k tomu řekneme víc a pobavíme se třeba o tom, jakou změnu chystáte. Můžete s námi sdílet osobní zkušenosti, i ty slepé cesty a možná i na tu historku dojde. Díky. Děkujeme za pozornost. Ještě zůstaňte. Jako Vítko, ještě zůstaňte, děkujeme moc. Zatím žádná otázka nepadla na aplikaci, nicméně můžete ji položit klidně i zpětně. Mě by zajímalo, vy jste sami říkali teď, že rádi budete sdílet tu zkušenost, ale co byste se vy chtěli naučit, co neumíte, co vám nejde, co vám, s čím vám třeba někdo může poradit. Teď se teda nějak příliš dlouho zamýšlíte. Já to vím, já umím strašně špatně říkat ne. A většinou se to ne. Snažím tak jako zabalit hezky nějak a tak. A blbý je, že potom ten druhý slyší skoro ano. Jo, že a pak z toho vzniká, Víťa říká, ale jo, že Mirka s tím má jako velkou zkušenost. To, chodí průvodci naši kolegové, nebo rodiče, nebo někdo z radnice. No, Víťa říká. Že... Říkám, no tak trochu jsem o tom mluvil, ale říkal jsem, že ne. A oni slyšeli, že ano. Tak to je jako můj velký deficit. Pak jsou nějaké další, ale o těch až u kávy, jak to se stydím říct. Dobře, ale to není vůbec špatná varianta, umět říct slušné, ale rázné ne. Mirko? To určitě není. Mým tématem je možná dlouhodobě nastavování hranic. Je to mým tématem i tématem mnoho lidí u nás ve škole. Když děláte něco hodně naplno a dáváte do toho všechno, tak ta hranice mezi tím, kdy toho už dáváte příliš, může být tenká a je to něco, co diskutujeme hodně i s kolegy, protože k nám přichází lidé s velkým zapálením a je potřeba to hlídat, aby potom rychle nezhasli. Což souvisí mimo jiné s hodně diskutovaným well-beingem. Určitě. Což je něco, co do mnohých škol ještě úplně nedospělo a bylo by potřeba, aby tam na to byl také prostor. Mirko, Vítku, moc děkujeme. Děkujeme. Díky a možná nás na podzim. Prosím, přivítejte Tomáše Machalíka. Dobrý den.
Dobrý den, dámy a pánové. Já to zkusím, jestli to funguje. A ono to funguje. Mé jméno je Tomáš Machalík, já zastupuji Národní pedagogický institut a se mnou tady ještě měly být kolegyně Ulrika Perry a Eva Araret, ale to se nepodařilo, bohužel s náma dneska nemohli být, takže já se pokusím přece jenom všechno, co mi dali za podklady, vám přetlumočit, abyste tu švédskou zkušenost taky měli a zároveň zkusím přidat ještě něco ze zkušeností portugalských a anglických a budeme se bavit o práci se sociálním znevýhodněním. Velmi často se hovoří o třetí roli univerzit. Existuje ta, že vzdělávají, ta, že mají výzkum a pak ještě, že mají jako impact do společnosti. To znamená, že dokážou facilitovat nějaké procesy, dokážou vstupovat na trh práce třeba do přestavby oborů a dokážou promlouvat třeba k sebeidentitě společnosti a pomáhají vlastně řešit i palčivé otázky. Prostě třetí role univerzity, tak jak ji známe, nebo třetí mise univerzit, možná z toho anglického prostředí, bývá velmi často vysoce hodnocena a není vlastně nějakým způsobem zpochybňována, ba naopak je aplaudována. Co ale není vlastně u nás, a vždycky mi to napadá, když o tom poslouchám, a tak nemluví se o žádné třetí roli základních škol nebo škol takových, o kterých bych se chtěl bavit já dneska a já myslím, že to je škoda. Já myslím, že právě ta komunitní role školy, i když tam byl otazník na začátku, tak jenom pro někoho, kdo nemá čas už tady s náma díl zůstávat, tak ta odpověď na ten název příspěvku je ano, ten skrytý potenciál tam je. Vlastně ta třetí role, vstupovat do nějakého, řekněme, souvztahu s tou komunitou a s těmi všemi společenskými jevy, s těmi neziskovkami, sociálními službami, se vším, co tam je, můžou to být církve, můžou to být i další instituce, tak to je něco, co bych chtěl, aby jsme dneska vlastně společně diskutovali. Já budu o tom povídat, doufám, že to tam jako nějakou linku uvidíte. A chtěl bych, aby do budoucna se to vlastně bralo stejně samozřejmě a stejně dobře vydefinovaně, jako je to u těch univerzit. No, vlastně bych chtěl, aby škola byla takovým srdcem obce. A to už je ten obrázek. Teď bývá dobrým zvykem experimentovat s AI, takže i já jsem požádal AI, jestli by mi mohl ChatGPT vytvořit obrázek, jak asi tak vypadá škola jako srdce města. Tak tady to vidíte. Je to trošku Bauhaus možná, ale vlastně, jako já myslím, že to tam je. Jo, vidíte to tam. Ještě máme asi dost práce s tou umělou inteligencí, nebo ona s náma, ale prostě tohle je škola jako srdce města. Všechny ty objekty jsou buď instituce nebo lidé, jim to tam v těch AI jako splývá, takže vlastně jsou to hranaté čtverečky nebo obdélníčky a takhle to funguje v té jejich mysli umělé zatím. Sociální znevýhodnění. Další bod, o kterém bych chtěl na začátku, než půjdu do toho obsahu, se bavit. Je to něco, co pro někoho, kdo nezná Českou republiku, tak možná jenom širší úvod, je to u nás problém. Ve vzdělávání je to problém. Máme tady spoustu závislosti na sociálním původu. Když jdete do školy, záleží, z jaké rodiny jste a jaký máte background a podporu, a to se totiž přímo zračí v tom, jak máte potom vzdělávací úspěch. Jestli je to OK, nebo spíš ne. Škola jednoduše automaticky nedokáže balancovat nějaký nezájem nebo nekompetenci rodičů a toho rodinného prostředí. Současně máme v České republice hodně velké rozdíly ve vzdělávání mezi jednotlivými školami, což asi ví každý rodič. Vždycky se tak rozhodujete v tom městě, kam to dítě ideálně, že jo, a každá škola má nějakou, každé město má nějaký pomyslný žebříček těch škol, dobrá, špatná, horší, nějaká, uvidíme. A zároveň máme ještě teda disparitní regiony v České republice a tam je to takový mix tohodle všeho. A vlastně to sečteno potrženo znamená, že když se narodíte do nějaké rodiny, která nemá příliš velkou, řekněme, chuť vás podporovat v tom vzdělávání, nebo to nemá vysoko v žebříčku hodnot, zároveň je to v těch disparitních krajích, tak velmi pravděpodobně vaše vzdělávací výsledky prostě budou nízké, protože škola to nebude umět kompenzovat, tak, jak bychom si asi představovali.
Evropský kontext našeho příběhu je, že my od roku 2022 realizujeme jako Národní pedagogický institut přímou podporu škol, které mají větší počet žáků se sociálním znevýhodněním než jiné. Máme na to takový seznam, v tom seznamu se podle určitých kritérií, ke kterým se dostaneme, vydefinovalo, které to jsou, a my jsme začali s nimi intenzivně spolupracovat. Je to všechno v reakci na vlastně COVID, protože funding a veškeré to zadání přišlo z Národního plánu obnovy, o kterém možná víte, možná ne. Jsou to peníze, které přicházely do evropských ekonomik na jejich oživení po COVIDu. Na vlastně nějakou, na vychytání těch slepých míst a na nějakou větší odolnost, pakliže by se nám to ještě mělo stát někdy znova, nebo větší odolnost těch společností obecně. Je tam i pilíř věnovaný vzdělávání a trhu práce, no a právě v něm se zaměřujeme na podporu těch škol, které jsou znevýhodněné a v našem překladu tedy těch, které pracují se žáky se sociálním znevýhodněním. Současně v druhé polovině roku 2022 jsme předsedali Radě EU jako Česká republika. A tam se to prodlo, protože na jednom z těch setkání, které byly věnovány různým oblastem a ve vzdělávání taky samozřejmě oblastem inkluze, společného vzdělávání, nějakým rozvojovým věcem vůči školám, leadershipu a tak dále, se kolegyně ze Švédska potkali s kolegyněmi z ministerstva školství našeho a nemohli si nevšimnout velmi blízké podobnosti programů, které my vlastně realizujeme na podporu těchto škol. Ten program ve Švédsku je realizovaný déle, jmenuje se CBS, no a potom slovo dalo slovo, my jsme po několika delších onlinech a studiích materiálu se vlastně vypravili do Švédska přesně před rokem na studijní cestu, aby jsme viděli, jak to tam vypadá, jak se podporují tyto školy. Tak to je náš evropský kontext. No a potom už nám nebrání nic se podívat na to provedení a doporučení. Za mnou teď vidíte takovou myšlenkovou mapu, takový půdorys intervencí, jak my přistupujeme k řešení podpory sociálního znevýhodnění ve školách. Můžete si to představit jako cibuli, ale tak mi to nevyšlo. Takže je to spíš taková jakože oválnější cibule. Vnitřek tvoří podpora školy, potom je tam podpora žáka ve vzdělávání a potom to jde ven na podporu provazby rodiny a školy. Společný jmenovatel toho je, a to z toho asi cítíte, že vlastně se při tom řešení sociálního znevýhodnění jako vystupuje směrem ven z toho půdorysu té tradiční školy. Neboli někdy tak bonmotem se říká, že jsou školy, které učí předměty, ale ne děti, tak tady je to tím směrem za ten plot školy někam ven, právě proto, aby bylo možno řešit něco, co už z definice prostě má nějaký sociální původ. To sociální znevýhodnění je vlastně jakákoliv nezdravotní bariéra, která vám brání ve vstupu do vzdělávání, která i průběhu vám do něho dává nějaké překážky a teď je na té škole, ale i na té komunitě, jestli to dokáže vlastně překonávat. My jsme tady soustředěni v té nejnižší, nejspodnější nebo nejbazálnější vrstvě na podporu školy a my jako NPI jsme v tom samozřejmě mistři, protože to je i naše historická mise, umíme dobře vzdělávat pedagogické pracovníky, děláme to leta, jsme největší poskytovatel toho dalšího vzdělávání. Takže to vzdělávání pedagogického sboru a to síťování ředitelů je tady v tom velmi přítomno. To je, realizujeme stovky akcí pro těch 400 vybraných ředitelů těch škol a pro další ředitele, kteří s tím souvisí, protože samozřejmě nejde o to zapouzdřit tu jednu školu v tom vzdělávacím systému nějaké obce, věnovat se jenom jí, tak říkají si vymazlit a pak zase odejít. Jde o tu celou nějakou homeostázu prostě toho prostředí. Takže vzdělávání a síťování je základ. Co hodně respektujeme, je lokální kontext. Protože ty školy jsou v nějakém prostředí, to sociální znevýhodnění má taky různé důvody a má taky různé, řekněme, faktory, které do toho vstupují. Že jo? Mezi naší definice sociálního znevýhodnění u toho žáka vyplývá, že tam může být žák, který má nedostatečnou podporu z rodiny, o tom už jsme mluvili. Může to být žák, který má odlišný mateřský jazyk, proto prostě ta bariéra, byť se lépe překonává, tam prostě taky je. To jsme si teďka zažili vlivem vpádu ruských vojsk na Ukrajinu s ukrajinskými dětmi.
a zároveň tam můžou být další a další prvky, včetně těch socioekonomických, na které je to sociální znevýhodnění často zužováno. Ale ne, není to jen o něm. A ten lokální kontext je pro nás důležitý, my se snažíme těm školám pomáhat tak, že tam vysíláme konzultanta, který pomáhá s definicí jejich vlastních potřeb a sestavením vlastního projektu, který realizují tam v tom jejím lokálním kontextu s těmi možnostmi, které mají a s vědomím toho, jak na tom ten sbor je. Další důležitá věc je práce se zřizovateli a samozřejmě s poradnami v této vrstvě. Zřizovatelé, to je pro nás docela nová disciplína, protože my jsme Národní pedagogický institut, my řešíme samozřejmě školy, řešíme vedení škol, řešíme pedagogy, řešíme i ty nepedagogické pozice, protože nejsou všichni v zákoně co o pedagogických pracovnících, co pracují s dětmi ve školách, ale zřizovatelé, to je něco, kde nabíráme zkušenosti a začínáme tím, že se počínaje loňským rokem bavíme s těmi, kteří zřizují ty školy, o které nám jde. Bavíme se o tom, co se tam vlastně u nich v těch školách děje, co my tam poskytujeme, co ty školy sami dělají, na čem pracují a jak se dají prosíťovat ještě s těmi dalšími. Zároveň připravujeme mapu spádovosti ke zveřejnění, to znamená, vzali jsme 300 největších měst v republice, překreslili jsme do adresních bodů a do polygonů, jak je rozvržená spádovost v tom městě, aby jsme se mohli podívat na to, jakým způsobem tam mnohdy teda fatálně, zasahují vlastně do té vzdělávací krajiny, té obce, právě tím, jak rozhodují o tom, kde, když bydlíte, budete chodit do školy, nebo kam, se říká správně. No a ty poradny samozřejmě z definice my, protože jsme začali krokem číslo 1, a to je identifikace žáka se sociálním znevýhodněním, kdo to je a jak to má probíhat na úrovni té školy, tak poradny jsou pro nás z principu vlastně přirozeným partnerem. Oni samozřejmě musí rozumět tomu školnímu poradenskému pracovišti, které tu identifikaci provozuje nebo realizuje, protože sami diagnostikují, kromě toho, že poskytují ještě nějakou psychologickou pomoc. Takže to je taková první vrstva v logice té intervence. Ta druhá je podpora žáka při vzdělávání. Teď se dostáváme víc a víc z toho tradičního pole nebo modu operandi, kde se my jako MPI a často možná i rezort jako nacházíme, protože teď už jsme v místě, kde se tlačí na provazbu formálního a neformálního vzdělávání, kde se dokonce nabízí možnost hradit dětem nebo žákům nějaké speciální věci z fondů školy nebo toho projektu, který si napsali, aby vlastně se kompenzovalo to sociální znevýhodnění. Jednoduše řečeno, můžete si představit, aby to dítě nebylo vytlačováno vlastně z akcí školy, tak se mu zaplatí vstup na nějakou akci, kam by normálně jít nemohlo, právě z tohohle fondu. Techmanie třeba, že jo. To jsou všechno stovky peněz a prostě pro rodiče zvlášť těch socioekonomicky slabších rodin, tak prostě je to bariéra a to dítě by zůstalo někde v družině. Stejně tak nákup cviček. Jo, můžou to být, ale nejčastěji opravdu spíš ty akce, jako jsou lyžáky nebo nějaké kulturní vzdělávací akce. My tomu říkáme nákupy B10 a to proto, že celá ta intervence, která tady má tu logiku, vidíte ji za mnou, tak ona je přetavena do katalogu nástrojů, ze kterého můžou školy vybírat, když řeší sociální znevýhodnění. Ten katalog má 30 položek, tohle je jedna z nich, je to v kategorii B a 10, proto tomu říkáme B10, já jsem si to dovolil sem dát, protože nevím, o čem mluvím. Tak teď už to víte i vy. No a potom jsou tam speciality a to je podpora žáka v oblasti doučování a podpora digi propasti, nebo v prevenci digi propasti a ty sem taky spadají. Moje kolegyně Irena Fričová řeší otázku digitální gramotnosti a rozvoje digi, takže o tom mluvit nebudu, ale spadá to sem a je to přímá reakce na COVID. Prostě kdyby se zase jednou vyply školy, tak ať prostě jsou připravené nějaké tablety, něco, co se dá žákovi dát domů, aby prostě mohl zůstat online ve výuce. Ale nejen to. Jde taky o to preventovat tu digipropast do budoucna, že jo? Protože vlastně dneska nemít tuhle zkušenost a zůstávat jako úplně mimo digi se nedá, protože vás to velmi pravděpodobně bude diskvalifikovat prostě při vstupu na trh práce prostě za pár let. No a doučování jak specialita ještě, která teď by si zasloužila vlastní přednášku, ale na to čas není, jenom zmíním, že v České republice probíhal národní plán doučování, byl ukončený loni v několika vlnách, prostě se vlastně doučovalo na základních a středních školách
a to právě proto, aby se dohnal nějaký deficit z té covidové doby, ale nám logicky a všem, co na tom pracují ještě v nějakém dalším sektoru, teď myslím, ať už neziskovky nebo univerzity, tak vlastně logicky to zůstává ta stopa v tom systému, protože tohle je tam potřeba. Vždycky to bude vyrovnávat nějaké propady, řekněme třeba zrovna u absentérů. No a potom se dostáváme do té třetí vlny nebo třetí vrstvy a to už je provazba rodiny a školy a tam my jsme vlastně úplně na novém poli. My si to zpracováváme, tohle téma, velmi poctivě z hlediska sociálního pedagoga, protože to je pro nás pozice, která právě zajišťuje citlivění se na tyto otázky v tom pedagogickém sboru. Prakticky to znamená, že by se měl dostat do zákona o pedagogických pracovnících, což jsme se mohli zeptat pana ministra. Ne, není tady asi teďka už, takže já to pak budu tlumočit. A vlastně jde o to, že my věříme této pozici, že udělá právě ten most mezi těmi vrstvami. A že se vlastně dostane i takový trochu jiný étos do té školy ve smyslu, může tam být pedagog, který prostě nebude učit. Může tam být někdo, kdo bude řešit tyhle věci, tyhle měkké věci mezi rodinou a školou, mezi těmi dětmi, mezi vlastně něco, o čem tady mluví z jiných pólů mnoho lidí dneska celé dopoledne. Takže to je sociální pedagog. Mimochodem České vysoké školy asi 9 fakult už je leta letoucí připravují, takže teď už je to vlastně, dá se říct, v vozovkách technikálie, nebo tam zahřadit. No, abych to dokončil, tak tahle vrstva je ještě o nějakých dalších extra službách, například snídaňové kluby, nebo obědy do škol, nebo další dotační tituly. Něco, co funguje velmi dobře, zvyšuje to motivaci vlastně těch žáků u snídaňových klubů. Se vedou diskuze, jestli ta primární hodnota je nutrice, nebo právě ta socializace. Některé školy z logiky věci prostě říkají, je třeba udělat snídaňový klub každý den, protože ta nutrice je, že jo, každý den, každé ráno má to dítě hlad a ještě je to ta motivace do té školy přijít, tak to je například ta anglická zkušenost, kterou jsme si teď zažili, ale existuje i ta socializační nezanedbatelná role, můžete udělat snídaňový klub klidně jednou nebo dvakrát týdně a nechat ty děti připravovat ty snídaně, že získávají kompetence, spolupráce, vidí, co stojí peníze, prostě co, jak se to připravuje, navíc ještě navazují kontakt s dalšími, i s těmi dospěláky, s těmi dalšími dětmi, takže tohle má obrovský potenciál. Je to trochu už na té hraně provazby formálního, neformálního vzdělávání, jak oni mluvili předřečníci. Protože tam se nám z těch evaluací ukazuje, že opravdu dochází jako k nezanedbatelným posunům postojů těch dětí vůči škole jako do plusu. Protože prostě začínají mít větší důvěru ve své pedagogy, začínají jako chodit vlastně do té školy radši mnohem už, protože vidí, že i ona se trochu stará, že jenom něco nechce. No a poslední je spolupráce, která je kritická, jako v dobrém slova smyslu, doufám tady. To jsou ty vlastně naši klíčoví partneři, se kterými tohle už musíme dělat a tady už je evidentní, že aby jsme řešili sociální znevýhodnění, tak nemůžeme zůstat v těch standardních jako rámcích. Jo. Takže Agentura pro sociální začleňování vám asi dobře známá pod Ministerstvem pro místní rozvoj. MPSV, které prostě řeší předčasné odchody ze vzdělávání, ale hlavně ví, kdo je příjemcem dávek, že jo, v hmotné nouzi, kde ty lidi bydlí, a pak velmi pravděpodobně, protože to jsou pořád ty samé děti, že jo, a pořád ti sami lidé, naši jako spoluobčané, a naši sousedé, tak my víme, kam asi do té školy pak půjdou. Tady to sdílení a ta spolupráce je tady úplně zásadní a stejně tak se to týká i spolupráce s univerzitami anebo neziskovkami, k čemuž se dostanu dál. Tak. Tolik základní logika intervence, trošku možná hopem vysvětlená, ale doufám, že srozumitelně. No a tohle je na odlehčenou 400 barevných koleček, některé zelené a některé modré. To jsou ty školy, ve kterých my spolupracujeme, s nimiž spolupracujeme a zase pro vás, co Českou republiku velmi dobře znáte, tak asi to lícuje s těmi regiony, kde jste čekali, že pracovat nejvíce budeme. Zelená znamená první vlna výběru, to znamená rok 2022. Tam je největší pokrytí těch takzvaných disparitních regionů, těch příhraničních, takže Ústecko, Karlovarsko, Moravskoslezský kraj a modrá je další rok a tam už jsme zpřesnili ten výpočet, vlastně, abychom zachytili líp i ty vnitřní periferie.
protože je nefér jako mluvit o nějakých disparitních krajích a furt jako, promiňte mi ten výraz, jakoby omílat to dokola a my tady máme totiž ještě spoustu jako problémů i jinde, než v těch krajích, o kterých se velmi často hovoří, že s nimi jako tyhle problémy máme. A ty vnitřní periferie znamenají, že máte v jedné školské soustavě jednoho města, jedné obce třeba 4 základky a všechny jsou jako fajn, jo, z titulu třeba indexu agentury pro sociální začleňování, která měří prostě míru exekuovanosti a předčasné odchody, ale vlastně, když se podíváte dovnitř, tak zjistíte, že vlastně 3 jsou fajn a ta jedna má velmi prostě špatné výsledky ve vzdělávání těch žáků, obrovské prostě zanedbané, řekněme, ty procesy, jsou tam velké absence a tak dále, tak dále. Takže to vlastně spíš 3 a 1 než 4. To je ad ta moje původní poznámka na začátek, jak dlouho už z výzkumu tady nám vyplývá. My opravdu máme obrovské rozdíly mezi školami v těch výsledcích, mnohem větší než uvnitř těch samotných škol a tohle vlastně nám to ukazuje. Tak a teď švédská strana. Kdyby tady Ulrika byla, tak by reprezentovala taky ministerstvo školství tamní, královské, švédské. Vlastně pochází ze stejné organizace, nebo zastupuje stejnou organizaci jako já tady a mý kolegové a kolegyně. Je to naše zrcadlo, oni mají pod ministerstvem základní organizace, jako je jednak ta Národní agentura pro vzdělávání, ale pak mají ještě inspekci, pak mají ještě agenturu pro speciální vzdělávání a speciální školy a pak mají ještě agenturu pro výzkum a data, řekněme, v oblasti vzdělávání, volný překlad. Takže na tomhle čtyřlístku, který je doplněn ještě o nějaký participativní orgán složený z těch studentských komor a z těch žákovských parlamentů, tak na tom oni to řídí, tady tohle jejich švédské školství. A vlastně jsme si velmi podobní v tom, jak se vlastně, když se podíváte na tu vzdělávací krajinu Švédska, jak se to vlastně tam vyvíjí, protože oni, Švédsko, jak víte, pravděpodobně je zhruba co do populace stejně velký stát, co do rozlohy ani náhodou, tam je asi 450 tisíc kilometrů čtverečních a když ty kolegyně chtěli jet, nebo chtěli jeli z jihu na sever na ty inspekce těch škol, tak to byly 2 dny cesty, protože ještě museli jet vlakem. Že jo, takže jakože 2 dny cesty na inspekci a zpátky, prostě ta země je obrovská. A tím pádem i ten počet škol je trošku větší, ale ne zas o tolik, ale jsou samozřejmě menší, že jo, tím pádem. Protože tam je spousta těch aglomerací řídce osídlených, jsou to ty menší města a tak dále, a tak dále. Takže oni mají zhruba asi, myslím, 5700 základních škol, my máme asi 4200, což není zas tak velký rozdíl s ohledem na to, že obsluhujete těch 450 tisíc kilometrů čtverečních, ale obrovský rozdíl je v tom poměru mezi tou školou veřejnou a tou z jejich slovníku nezávislou, neboli jako zřizovatele soukromého. Tam je to, my máme, jestli se nemýlím teď, když tak mě opravte větší odborníci, myslím, že těch škol základních soukromých je asi 250 v České republice. Teď koukám na pana ředitele a na Danu Pražákovou, ale říkají, že asi jo. A je to, takže by to třeba bylo, řekněme, 5%, jejich počet je 15 v případě těch škol základních a roste neustále. Oni prostě ten systém v tomhle mají otevřený. Takže tam ten rozdíl jako spatřovat lze. Mateřských škol mají mnohem, mnohem jako víc, asi 1x tolik, než máme my, jsou mnohem menší a prostě ten systém je víc založený na těch, aspoň z informací, které já mám, na těch, je prostě založený na té práci v těch jednotlivých menších městech a obcích a potom do té školy jdete někam jinam. Jejich spolupráce za lepší školy, to znamená projekt, program, o kterém se tady dneska chci bavit a který zapracovává právě tu komunitu mnohem komplexněji, než asi to děláme teď my a co je naší inspirací, tak ten funguje od roku 2015 a v 3letých cyklech vlastně pracují s několika stovkami těch základních škol. Oni se zaměřují na jednak první cíl zajistit právě rovnost těch výsledků mezi těmi jednotlivými školami. A druhý je, že se samozřejmě logicky jde po těch školách, které mají prostě slabé vzdělávací výsledky na straně těch žáků. Velmi to spolu souvisí. Ukazuje se, že to jsou současně školy, které mají žákovskou populaci
založenou na dětech buď migrantů, anebo z rodin, které sami mají rodiče velmi nízké vzdělání, nebo nemají ani kompletní základní. Prostě je tam velká jako korelace mezi tím. Tak, a můj poslední slide je tento. A to jsou ty doporučení a závěry. Co si z toho, kdybyste chtěli začít pracovat se sociálním znevýhodněním ve škole, chcete, nebo byste si měli a mohli odnést, nebo se na nás obrátit, což je samozřejmě ta příjemnější varianta pro nás, tak určitě je zajímavý to, že my jsme se střetli na tom, že musí zde být silná vize podpory škol a žáků. To, co jsme tady slyšeli třeba v příspěvku v leadershipu, prostě je úplně kruciální, aby ta podpora sociálního znevýhodnění na škole probíhala v souladu s celým sborem, aby to nebyly ostrůvky nějakých jakože nadšenců, zase omlouvám se za ten výraz, ale často to tak je, kteří jako chtějí pomáhat a zbytek buď jako rezistentní, dobře, tak to dělejte, anebo vyloženě opoziční ve smyslu, no tak, jak to jsme zkoušeli, a to nefunguje a nebude. Jo, takže jde o tohle a zároveň ten systém celý musí nahrávat samozřejmě i toho ředitele a vedení školy, tak to asi nemusím dodávat. A ta silná vize podpory prostě škol a těch žáků, to, že se učí kromě těch předmětů ty žáci, že se vlastně může jít do té rodiny, že ta absence se dá řešit až tím, že třeba sociální pedagog sleduje vyloženě situaci té rodiny, jestli tam právě není problém, nevím, chybí možná jenom 120 korun na lítačku a už to znamená, že to dítě prostě do té školy bude chodit nebo nebude. Prostě to je to základní. A tahle silná vize podpory je prostě to, co, na čem se shodujeme. Stejně tak je důležité mít jasný výběr škol a s tím související zacílení intervencí. A tím, ono to zní tak banálně, ale já tím chci říct, že pro nás je důležité jako vědět adresně, do jakých škol jdeme, stejně jako to vědí ty Švédové. Prostě to není jako zkouška, že se podíváte do toho seznamu a tady těch 20 má špatné výsledky vzdělávání žáků, tak zkusíme tudle, tudle a tudle a uvidíme. To je prostě něco, kam vy jdete, protože víte, proč tam máte jít, jdete na ty adresy těch škol a ptáte se a snažíte se to řešit. A když odmítnou, tak stejně to neznamená konec toho příběhu. Prostě je třeba to řešit, ty děti nejsou rukojmí té školy, že jo. Takže prostě taková ta adresnost prostě a tím pádem i výběr těch intervencí cílených, jako víme, co řešíme a proto víme, co na to bude fungovat a jak to budeme řešit, zase to zní banálně, já vím, ale prostě tohle je prostě strašně zásadní. Nejde prostě o žádné projektové zkoušení nebo projektové schéma ve smyslu, tak jestli to chcete, tak podejte přihlášku, my to zhodnotíme a pak uvidíme. Jo, tady nejde o tohle, jde o tu budoucnost těch dětí. Potom je tady velmi inspirativní pro nás to rozhodnutí zřizovatele a princip spolupráce aktérů a tam my ještě nejsme. Ve Švédsku je to tak, že ten program na polepšování škol, ty vím, že to má takové zvláštní konotace u nás, ale to slovo se může použít, polepšování škol, doufám. Jako není z vědecké branže teda. Tak ten je tříletý, může se opakovat, ale zásadním nositelem je ten zřizovatel, protože ten má tu soustavu těch škol vlastně na starosti. A ten s nimi, když oni dělají tu tříletou fázi, z níž mimochodem asi třetinu zabere vůbec jenom analýza, kde jsme, jo, s čem máme ty problémy a tak dále, aby se právě ty intervence daly zacílit, tak ten to vlastně musí jako podepisovat. Ten se do toho musí stejně nahrát, jako se do toho musí nahrát ta škola, jinak zase budou budou ostrůvky pozitivních deviací, ale sice na úrovni škol, ale pořád jenom na úrovni školy, ale ne zbytku té vzdělávací krajiny té obce nebo toho města. A tam samozřejmě zřizovatel má na starosti víc než školu, že jo? Ten má na starosti ještě další věci a provazba mezi sociálně aktivizačními službami nebo nevím, bydlením, tou dopravou se sama nabízí, protože on rozumí více věce možná ještě líp než té škole. No, tohle bychom se chtěli ještě naučit, na tom bychom chtěli pracovat a pracujeme na tom dál. Role univerzit zase stěžejní pro nás a je to lekce ze Švédska, protože u nás, když funguje práce se školami, tak a vy do toho dostanete nějakého odborníka z univerzit, tak většinou dostanete to jméno, dostanete toho experta, toho individuálního člověka, ale tam to funguje tak, že po fázi nějaké rekognoskace, analýzy a napsání toho, kde chceme být a všichni si to teda přehrajeme v tom našem jako sboru a ještě s tím zřizovatelem, tak pak přichází taková fáze, jako kromě těch facilitačních věcí a těch řídících, které udělá a odřídí ta Národní agentura, tak pak přijde fáze jako partnerské dohody s univerzitou. V případě té školy, kde my jsme byli, to je v Hudinge, což je jihozápad
od Stockholmu. Oni měli partnerství s univerzitou v Dalarně, což kdybyste jeli do Uppsaly, což je na sever, tak pak ještě asi 200 km doleva. Tak oni, to jsou ti lidé, kteří chodí do té školy a pomáhají z té univerzity, protože když potřebuje řešit někdo psychologickou pomoc, řeší to někdo se ŠPP, tak je to právě někdo z katedry psychologie, když potřebuje někdo speciální pedagogiku, jsou to oni. A ta jako srdečnost toho vztahu a intenzita je tam prostě obrovská, je hlavně meziinstitucionální. Prostě je to škola, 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 fakulta, škola, prostě univerzita. To my tady zatím prostě nemáme. Nebo aspoň ne v takovém rozsahu, jakým bychom chtěli, no. Jestli je to vůbec možné. No a poslední body a tím končím. Provedení a opakování. Provedení jsem se snažil naznačit a opakování jako není nic, čeho bychom se měli bát, anebo že by to mělo být tak, že jako vlastně, když ta škola jde podruhé do toho tříletého cyklu a furt se jako na tom dělá, takže se něco pokazilo. Je to tak spíš, že jako logicky to musí být neustále opakování, protože to opakování je to zlepšování. Často se jako dostáváme do těch diskuzí, které říkají, no tak jako teď, že jo, 3-4 roky projekt a pak už to sociální znevýhodnění to bude vyřešený, nebo cokoliv bude vyřešený, ale to opakování je právě strašně důležité, protože se mění ta obec, že jo? Mění se ta složení, mění se složení toho obyvatelstva, mění se samozřejmě ti samotní lidé a ty služby a tak dále. Takže to opakování tady jenom pléduji, za to bych hodně stál, aby nebylo chápáno jako nějaký prostě negativní prvek jako práce se školami ve smyslu, jako teď jsme věnovali veškeré prostředky a čas a vy to tady pořád prostě v té škole jako nemáte v pořádku, tak já nevím, jo. Ale je teda taky pravda, že školní inspekce, tam místní královská, se nebojí zavírat školy. Jo? Tak to nevím, jako, jaký je message jako k nám. Nestává se to moc často, protože je to kaskáda kroků, než k tomu dojde. Není to takové to rakousko-uherské jako u nás, ano anebo ne. Jo, prostě tak teď se nám to nezdá, tak zavíráme. Tam je ještě spousta mezičlánků, než se to stane. Ale rozhodně se jim to jako stává a ne úplně v malém počtu z našeho pohledu. Jako, jsou to sice jednotky za rok, ale jako jednotky za rok. Prostě někdo přijde a řekne, ta škola se zavírá a tady ty žáci se prostě rozpouští, tenhle se vozí tam, prostě bude se to dělat jinak. Nefunguje to. Nemá to prostě ten efekt. Ale stává se to výjimečně. No a poslední bod je mi všechny tyhle věci, co jsem se snažil tady v kondenzované podobě říct. Samozřejmě posíláme jednak do těch škol samotných, oni posílají nám, takže my se snažíme ty doporučení jako neustále cizelovat, ať už jsou to třeba ty podklady k zavedení pozice sociálního pedagoga do školy, nebo jsou to nějaká další opatření, tak my je ještě posíláme našemu věcně příslušnému odboru na ministerstvu a tam věříme, že se právě stanou základem reformy, která je výsledkem tady téhle naší práce, která by v téhle fázi, v tomhle cyklu měla skončit v roce 2025. To znamená, my připravujeme teďka reformu, aby se nějakým způsobem systémově nastavilo to, co teď běží více projektově, aby ty školy vlastně v nějakém systému a la Švédsko prostě měly ten, to zacinkalo někde prostě v centrále a vědělo se, prostě to je ta, je třeba se na to podívat a začít s nima pracovat tak, aby jsme věděli, že to není závislé na rozhodnutí třeba jednoho člověka, který zrovna měl chuť na projekt nebo neměl. No a to, že respektujeme to lokální prostředí, to se mi doufám podařilo vám předat. A já doufám, že až se tady potkáme za pár let, takže taková jakoby třetí role té školy, práce s tím sociálním okolím toho žáka, to bude nejenom jakože akceptováno, ale bude to vyžadováno a bude to standard toho stavu, jaký bychom chtěli, jak ho vidíme u našich univerzit. Děkuji za pozornost. Tomáši, děkujeme. Ještě si nechte mikrofon, protože nemůžeme nesplnit to, co se slíbilo. Takže máte vždy jednu větu na Portugalsko a na Anglii. Tak mám si ne větu rozvitou, jo? A můžete položit tu otázku trochu konkrétně? Tak, chtěli jsme nějaké lessons learned nebo best practices z Portugalska. Co si odnést? Z Portugalska si odnášíme to, že oni jsou extrémně otevřený systém vzdělávací, ale i jako společenský. Nevím, jestli máte zkušenost, že jste tam třeba byli, ale my jsme v těch školách viděli něco, co by tady vyvolalo jako velké pobouření, pakliže by to proběhlo stejně. Jo, například tam nám pan ředitel říkal, že nám tady každý týden přijde nějaká rodina, prostě připlujou z Brazílie nebo z Angoly a přijdou s tím dítětem do školy a tak tady jsme, že jo, a ty rodiče jsou často třeba i negramotní a nemají dokonce doklady,
což u nás jako v České republice není úplně jakože vlastně košer, ale u nich může takhle fungovat prostě několik třeba týdnů nebo měsíců, prostě dochází do té školy, oni ho tam dokonce, kromě toho dítka, že se ho ujmou, tak ještě toho rodiče dokáží začít vlastně kvalifikovat. Mají odpolední školy a umí pracovat s celou tou rodinou, o kterou se postarají a nezřídka to končí prostě výučním listem těch rodičů, kteří ještě před pár lety prostě nevěděli ani, jestli to bude přesně Lisabon nebo kam to jako je ten vítr zavane. Takže školy jako komunitní centra ve své podstatě. Dobře. No, centra dalšího vzdělávání chcete. Tak. Dobře, tak to jste naložil našim školám další hezkou porci. A když se podíváme na Anglii, něco, co si myslíte, že by, i když zase je potřeba zmínit, že asi se budeme soustředit na Anglii, protože nemůžeme říct Velká Británie, ty rozdíly jsou obrovské v jednotlivých částech. Já můžu dokonce mluvit jenom o tom jednom městě, které jsme navštívili, je to Peterborough, zhruba asi hoďku cesty od Londýna na sever. Je to zajímavé město z hlediska koncentrace romské menšiny odchozivší jako z České republiky na přelomu tisíciletí. My jsme tam viděli jako tak úžasnou práci s těmi komunitami v rámci toho města, kterých je tam, jo, v té škole, kde jsme byli, je 47 jazyků. A nikomu to prostě nepřijde jako něco, co by úplně museli jako problematizovat. A vlastně ta spolupráce té školy s tou komunitou, například na tom, že přijde někdo další s nějakým 48. jazykem, tak prostě znamená, že můžou požádat ty rodiče, aby se účastnili práce s tím dítětem v té škole nebo pro tu komunitu jako překládali tam mnohem jako volnější provazba, tak říkajíc jako dovnitř a ven té školy právě skrze ty komunity, které jsou teda ale jako velmi dobře organizované a umí poskytovat ty služby i sami sobě mimo tu školu. Snídaňové kluby nebo nějaké tyhle překladové služby, to prostě nám tam přišlo jako opravdu standard. Tomáši, moc děkujeme. Díky. Děkuju vám. Tak opět, pokud budete mít nějakou otázku na Tomáše Machalíka, tak prosím napište, když tak přes aplikaci. Vlastně všichni ti, kteří tady dnes mluvili, tak přes aplikaci mohou odpovědět. A my jsme úplně v poslední části, což je panelová diskuze, kde opět díky aplikaci můžete případně pokládat otázky. Pokud budete někdo chtít položit nějakou otázku tady ze sálu, tak také to zkusíme, akorát to budeme muset přetlumočit jak pro stream, tak pro naše tlumočnice. Takže to budete muset zařvat a já to po vás budu muset zopakovat. Tak a teď už mi dovolte, abychom přivítali jednotlivé mluvčí za Spolkové ministerstvo školství, vědy a výzkumu Rakouska, Doris Wagner. Potom dále za Českou školní inspekci Dana Pražáková. Za Národní pedagogický institut Klára Bezděková. Potom za Národní institut pro výzkum socioekonomických dopadů nemocí a systémových rizik z Masarykovy univerzity Klára Šeďová. A naším posledním panelistou bude za Dům zahraniční spolupráce Michal Uhl. Tak. Jestli se nemýlím, tak Klára Šedivá s námi nebyla, že jo? Přijela až dneska, je to tak? Jo, je to tak. Tak já vás možná poprosím vás všechny ostatní, kteří jste tady byli, ať už na celý program nebo na část, tak jak byste Kláru nabrýfovali? Co byste ve stručnosti řekli, že se tady vlastně v těch posledních dvou dnech nebo jednou a půl dní dělo, co by si vlastně z toho měla odnést, tak aby vlastně do určité míry mohla vstoupit do této debaty informovaná? Tak já nevím, kdo bude chtít začít. No ano, správně jste pochopila. Já jsem taky Klára. Tak já se předám informace. Přesně tak.
My tady trávíme takové pěkné dva dny ohlédnutím za školním rokem a ústředním tématem je pedagogický leadership. A my jsme se poslední dobou na tom tématu také potkali, proto ráda i předám tu informaci a já musím říct, že mě zaujala ta ranní prezentace Christophera, který velmi komplexně téma leadershipu komentoval a mám pocit, že v posledním období v České republice to téma rezonuje nebývale silně napříč všemi aktéry od ministerstva po neziskový sektor. A já bych chtěla z toho velkého komplexu tématu vypíchnout tři věci, protože se nás jako velmi týkají a trošku provazují i tu Tomášovu prezentaci. První slovo, které mě zaujalo, byl kontext. Když se ohlédneme na tu poslední prezentaci, tak vidíme, že ten leadership se uplatňuje skutečně v nebývale různých situacích. Nechci mluvit o velké nebo malé škole, nebo městské, nebo prostě v nějaké menší obci, ale některé školy přemýšlí, jak motivovat žáky k učení. Někde to možná ani není třeba, máme fronty na gymnázia, děti se chtějí vzdělávat, ale Tomáš třeba hovořil o školách, kde je problém, aby děti do školy vůbec dorazily. A hledají se způsoby, jak je motivovat k tomu, aby šli do školy vůbec, aby tam šli a ideálně, aby tam šli rády, protože to má samozřejmě dopad na učení. Tak tady jsem chtěla jenom komentovat ten kontext, že opravdu je to jako velmi silné téma, není to jenom slovo a žijeme ho i v té naší realitě. Druhý bod, který bych chtěla velmi vypíchnout, se týkal toho, že leadership se uplatňuje i formou budování dobrých vztahů, že to není nic na sílu, razení vize, kdy sám ředitel prostě se snaží něčeho dosáhnout, ale vede ten celý tým jako společně. A tam také bylo slovo, že ten tým vzdělává, to znamená, s tím lídrem má růst celá škola. A právě Klára Šeďová ve své poslední studii zkoumala spokojenost učitelů a oni říkali, že jsou spokojeni, protože se potkávají ve škole jako s ostatními učiteli, ale jinou formou dotazování se spíš ukázalo, že na tu spokojenost má velmi silný a ještě daleko silnější vliv než kolegové právě dobrý management a dobrý leadership. Tak možná se k tomu ještě dostaneme, ale krásně se na tom potkáváme s tou prezentací. A třetí věc, která mě tam také nesmírně zaujala, je určitá vnitřní integrita. Takhle to slovo nebylo řečeno, ale hovořili jsme tam o hodnotách lídra jako osobnosti. Scio to komentovalo, co vidím, nebo co si myslím, to říkám, a mluvili jste o autenticitě. Takže to téma asi vnímáme všichni společně nebo stejně v těch hodnotách. Možná tomu dáváme jako různé pojmy, ale znamená to vesměs to samé. A já jsem si četla několik rozhovorů s držiteli ceny Global Teacher Prize a říkala jsem si, tak se něco dozvím prostě, co dělá ty učitele, tak jako skvělými učiteli. A nikdo nehovořil o speciálních metodách výuky nebo o skvělých učebních pomůckách, o chatu GPT a nevím, umělý inteligenci. Ale vlastně všichni ten rozhovor podali, takže z toho byla velmi jako cítit vnitřní integrita, hodnotová, postojová, prostě snaha ty děti rozvíjet, posouvat a vlastně otisknout sám sebe do té třídy. Takže to jsou ty tři prvky, které mě zaujaly, když mluvíme o leadershipu třeba obecněji, ale tady celá řada těch klíčových aspektů, tak aby nezapadly. Tak já velmi, velmi děkuji Kláře, že to shrnula opravdu dokonale. Tak už jenom takové střípky. Mě vlastně zaujala podobná myšlenka a to, jaká slova se tady v průběhu těch dvou dnů vlastně opakovala, protože já dělám ve státní správě 15 let a teprve v posledním roce se vlastně na takovýchhle fórech používají hodnotově orientovaná slova. Jo, že se mluví o morálce, charakteru, odolnosti a podobně. Přitom ta slova už byla přítomna, jak se tady připomnělo ve školském zákoně, my už je máme fakt řadu let. Tak to je něco, co je možná takový game changer.
Potom mě hodně zaujalo to, že vysoká úřednice rakouského ministerstva školství si udělala čas na to, že tady s námi strávila ty dva dny. Já se musím přiznat, že na to vlastně nejsem úplně zvyklá, že často úředníci přijíždějí, odjíždějí, omlouvají se, že mají různou agendu a říkám si, jak to dělají ve Vídni, že vlastně ten čas se najde. Tak to je něco, na co já osobně bych moc ráda znala odpověď. A třetí myšlenka z těch mnoha. Tady na konci byla mapa škol, mně se moc líbí výraz program na polepšování škol, ale samozřejmě, že u nás by to bylo, má to prostě ty konotace zatím takový jako neúplně ideální, ale já bych si strašně přála, aby až se tady sejdeme za rok na podobném fóru, tak aby tady vystupovali ředitelé nebo učitelé z těchto veřejných základních škol, kteří třeba pracují fakt v náročném kontextu. Včera večer jsme slyšeli hodně autentické zkušenosti paní ředitelky Marie Gottfriedové Strmic, což je přesně ten typ školy, která pracuje v náročném kontextu a mohla sdílet své zkušenosti. A já bych si přála, aby těch veřejných škol mohlo na takovýchto konferencích mělo příležitost mluvit víc, protože my máme dobré ředitele škol, výborné učitele v těchto náročných školách, jenom nějak je nezvem. Děkuju, Dano. Doris, I'm going to speak in English, so you can... Doris, já budu mluvit anglicky, takže... Dobře, já teď mluvím anglicky, takže než odpovíte na otázku, jak se vám daří nějakým způsobem kočírovat váš čas, tak asi to bude ta nejlepší část této diskuze, ale možná Kláro, byste se do toho mohla takto ponořit. Takže děkuji. Já jsem Doris Wagner, já pracuji pro Ministerstvo vzdělání, vědy a výzkumu v Rakousku a myslím si, že si ten čas musíte udělat, když si myslíte, že je to důležitý téma. To se mi podařilo, protože jsem si myslela, dobře, Rakousko-Česká republika, my máme dlouhodobou spolupráci a děláme společně spoustu věcí. Omlouvám, nechte to tak. A myslím si, že když jsem mimochodem děkuji, že jste mě pozvali a já v podstatě všechna témata se mě blízce týkají, my čelíme stejným výzvám a já jsem si myslela, že příště v sebou vezmu nějaké ředitele škol, protože pro ně to může být skvělé, když budou poslouchat výzvách, kterým tady čelíte. A co se týká těch témat, já jsem si tady dělala poznámky a myslím si, že jsme v Rakousku v podstatě máme teď velkou reformu, která proběhla před pár lety. My jsme v podstatě si vymysleli edukační regiony. Máme 31 regionů v naší malé zemičce, ale snažíme se zaměřit na spolupráci v rámci těchto regionů a zaměřujeme se na dítě. Takže když dítě přechází ze základní školy na střední školu, aby ten přechod byl hladký, protože samozřejmě před desetiletími jsme měli ty různé typy škol, máme inspektorát, školní inspektoráty, takže každý se díval na to, na svoji primární školu, základní školu, na střední školu a každý v podstatě takhle žil ve své krabici a teď se to otevřelo. Samozřejmě to představovalo obrovské výzvy, obrovskou transformaci v rámci tohoto procesu. Samozřejmě do toho nám vpadl covid, takže nám to trvalo pár let, ale myslím si, že je to to budování sítí, které máme zajišťovat a o čem jsme se hodně bavili, což je hodně důležité. A potom samozřejmě ty principy, to, co ty ředitelé mají prosazovat, to jsou klíčové faktory v celém školském systému. Jestli jsou dobří, jestli jsou motivovaní, jestli mají motivovaný že učitele, tak samozřejmě to funguje velice dobře, ty výstupy jsou skvělé a můžeme se samozřejmě od sebe hodně učit a byla bych velice ráda, kdybych vás potom mohla přivítat ve Vídni. Možná bychom si tam mohla udělat konferenci a já pokud budu pozvaná, tak určitě příští rok přijedu. Ne, to bylo jenom trošku vtip, ale samozřejmě
skutečně se mi tady líbí, opravdu jsem si to užila a co se mi zejména líbilo, to téma sociálních pedagogů, to se mi hodně líbí a to je vlastně potom ty snídaňové kluby. My to nemáme zatím, ale myslím si, že bychom se opravdu z toho mohli poučit. Děkuji. Moc vám, Doris, děkuji. Before you go on, Doris, it seems like I'll be back. It's a very favorite Austrian line, isn't it? We like it. Lower your voice next time a little bit. I'll be back. Já se poměrně cítím ještě, jak mám tu úžasnou příležitost se neustále učit a dozvídat se nové věci. No a jedna z věcí, taková jako reflexe před lety, kterou jsem udělal, mně vždycky přišlo jako arbitrární, že máme jako Vánoce a ty svátky a že jenom jako ta planeta jako poběhne okolo toho slunce a to nás jako vede k tomu, že děláme nějaké jako úkony. Jo. A když jsem byl před časem v jihovýchodní Asii, kde máte jako 29 stupňů celý rok a to počasí vypadá jako, kromě toho, že jako jinak prší celý rok, tak mi to připadalo jako životní bezčasí. Já uvědomil jsem si jako výhodu těch 4 období, které tady máme, že mám jako významným způsobem strukturou život. A školní rok je taky vlastně nějaká strukturace našeho života. A tam jsem si uvědomil, že má smysl dělat takové věci, jako jsou Vánoce, protože vás to jako zastaví a ohlídnete se a máte nějakou jako mentální moment, kdy přemýšlíte nad tím, co jste udělali a hlavně přemýšlíte nad tím, co budete dělat dopředu. A tohle, pro mě tahle konference v tomhle ohledu plní tu funkci a plnila už jí minulý rok, že jsme na konci školního roku a trošku rekapitulujeme. A je to i zastavení především s výhledem do budoucna a to já považuji jako mimořádně důležité. A stejně tak považuji důležité, že tady jsme v takhle pestré skladbě a já budu mít jako dotaz do publika. Já jsem moc toužil, aby tady mezi námi byli i nějaký lidi z ORPček, to znamená z obcí rozšířenou působností z státní správy, kteří mají vliv na ten vzdělávací systém a často nejsou zvaní na tenhle typ konferenci. Chci se zeptat, jestli tady někdo takový je. Pokud ano, ať zvedne ruku. 1, 2, 3. Tak děkuji, že jste tady s náma. Doufám, že se vám konference líbila a líbí, protože si myslím, že je důležitý, abychom ty debaty nevedli jenom nějakým v úzkém kruhu mezi ministerstvem a inspekcí a přímo řízenými organizacemi, ale bychom opravdu vedli ten dialog strukturovaný se školami, s lidmi ze samospráv, ale i ze státní správy. A to, co já vnímám jako leitmotiv, to, co už tady bylo zmíněné Klárou nebo paní Pržákovou, je vlastně kvalita. Kvalita toho vzdělávacího systému a i hodnotové aspekty, které se jako propisují do toho, jakým způsobem máme koncipovat to, ten vzdělávací systém. A mám pocit, když člověk jako ohlídne, já už jsem to včera říkal, že mám pocit, že se říká, že naše vzdělávací systém je špatný a rok od roku horší. A pak, když se člověk jako ohlídne a koukne 30 let zpátky, tak jsme udělali jako velký kus práce. A ty pedagogické fakulty se významným způsobem posunuly. Dokonce třeba podle výzkumu se jako proměnilo to, že studenti, kteří jdou na pedagogickou fakultu, to mají jako první volbu. Jo, není to jako ta druhá volba, ale první, což nebylo ještě před pár lety. A ta odborná debata, která se vede v tom systému, je prostě jako na kvalitativní, jako úplně jiný kvalitativní úrovni, než byla před lety. A já budu moc rád, když vlastně změníme velmi brzy narrativ o dohánění někoho, ale o tom, že vlastně jako i my tady uprostřed Evropy máme jako ambici být nejlepší a být lídři v Evropě. Michale, děkujeme. Jestli teda vy zvládáte se o Vánocích zastavit a ohlédnout, tak teda gratuluju. Já zjišťuju, že každé Vánoce jsou jenom prostě jako obrovský schon od nakupování, zařizování až potom po návštěvy příbuzných. Mimochodem, jenom jestli můžeme poprosit, abychom věděli, z jakých obcí s rozšířenou působností nebo měst tady jste. Nepřekvapuje mě, že tady starosta Litomyšle, ale další dvě města, jestli můžete říct? Městská část Praha 12 a Brno-Sever. Výborně. Tak. Dobrý den, starosta Litomyšle. Já jsem právě chtěl na to Švédsko. Tam je důležitá,
Musím dát mikrofon, protože Doris by z toho nic neměla. Dobrý den. Tam bylo psáno, jak je důležitá role zřizovatele. A teď jenom, abychom si uvědomili, že máme jako 6000 obcí, z nichž většina zřizuje školu. My ORPčka, my máme aspoň k sobě lidi, takže jako super. Ale opravdu jako většina starostů jsou neuvolnění a jsou to jako elektrikáři, jsou to projektanti, v lepším případě místní učitelé, ale s nima stát jako vůbec nepracuje. Mě to baví, mě baví vzdělání, já si myslím, že to je jako totální budoucnost, takže jezdím po konferencích, ale taky, když jsem se stal starostou, tak mi všichni řekli, o školy a o kvalitu výuky se nesmíš zajímat. To jako, to samospráva nesmí. Já jsem to nerespektoval, takže jsme zakázali hnedka všude mobily, máme psaní všema deseti, platíme jako rodilý mluvčí, ale jako mě to fakt baví. Já měl to štěstí, že jsem studoval po světě, takže jako my ty školy měníme, ale jako 99% zřizovatelů opravdu řeší jako chodník, elektřinu a něco. A jestli stát chce něco změnit, tak by měl dělat nějaký program i pro ty zastupitelstva na malých obcích a zřizovatele, nebo úplně změnit systém. Ale jako v tuhle chvíli, jestli ve Švédsku tam bylo napsáno, že zřizovatelé tam mají jako velký vliv, tak u nás možná jako díky bohu, ale nulový, ale zároveň si myslím, že to je celý špatně, protože opravdu jako ten starosta má na tu školu obrovský vliv, ale nikdo s ním nepracuje. Za stát, za kraj, za nic. Jenom teda jednou za 6 let vyberou ředitele, ředitelku a to je jako maximum, co se po nich chce a je to podle mě špatně. A chtěl jsem to říct panu ministrovi, ale on nám ujel. Děkuju. Já jsem s panem ministrem, pan ministr mě požádal, abych tady pak řekl pár slov za ministerstvo. Já bych chtěl ubezpečit, že pan ministr to ví a opakovaně to říkal na různých fórech. Myslím si, že jsme se posunuli od situace, kdy se to jako dělo a nikomu to nevadilo, do fáze, kdy to jako do nějaký míry je identifikovaný problém a vede se nějaká jako debata. Myslím si, že prostě určitě je správně a strašně důležité, aby do tohohle dialogu vstupovaly obce, protože ty obce mají prostě významnou moc v tom systému a můj osobní komentář teďkon, myslím si, že do budoucna role ORPček by měla růst. Myslím si, že prostě ORPčka jsou důležitý a jejich 206, 202, něco přes 200 a myslím si, že to je jakoby ještě uvěřitelný počet lidí, který můžete dát do jednoho sálu. Z krajma je to ještě jednodušší, dáte 14 lidí do jedné zasedačky a bavíte se o nějakých systémových dopadech. Což prostě je jako cvičení, které pokud si neprojednajíte Strahovský stadion, neuděláte s těma obcema. Teď se trošku bojím, no, jestli řeknete, že jedete do Litvy, to myšle na kontrolu, nebo... Myslím, že jsme se přesunuli plynule třeba do těch výzev a podobně, kde se můžeme inspirovat. Tak já jenom tady panu starostovi chci říct, že pokud by si přál, aby třeba jsme udělali pro vaše školy seminář o kvalitní škole a podobně, o sebeevaluaci na základě našeho nástroje, stačí napsat a my to uděláme. Děláme to například, nevím teď pro kterou část Brně, ale nebo u Brna, pro mapy zcela běžně a já v říjnu jedu do ORP Benešov, prostě proto, že si napsali. Dále nabízíme všem zřizovatelům, že když končí inspekce, takže mohou přijít na ty závěry. Zrovna tak mohou klidně přijít na zahájení. A pokud si přejí zřizovatelé být přítomni po celou dobu komplexní inspekční činnosti, tak jim v tom nikdo nebrání, naopak to vítáme. To znamená, možnosti jsou. Trošku máme problém s tím, že když už se podaří někoho jakoby zvelebit, přijdou volby a začínáme v řadě obcí, tak bych tak řekla, zase od nuly. Čili já jsem zvědavá, co s tímhle budeme dělat. A jestli ještě mohu, vrátím se k švédskému programu na polepšování škol. My totiž něco takového samozřejmě taky máme. Jednak to NPO je, možná tomu budeme říkat zvelebování, jo? To by možná znělo lépe. Takže máme ten program NPO, ale potom taky máme takový jako menší program, ale možná se ukáže pak jakoby stabilnější díky tomu financování. Tak máme program Kompas,
kdy vlastně po návštěvě České školní inspekce škola může dostat nabídku do toho kompasu se zapojit a potom tam koukám na pana ředitele JUPu, se vlastně propojí Národní pedagogický institut s tou školou a už pak méně s někým z toho týmu inspekčního, ale, zase tu máme to ale, zatím tam nenahráváme ty zřizovatele. Což je něco, co asi si máme odnést jako takovou výzvu do budoucnosti. Ale zároveň je to tak, jak to je. Střídáme se všichni. Mně se to moc líbí, Dano. Takže vy teď jste posunula pojmosloví, takže školy zvelebujeme a politiky polepšujeme. A zní to dobře. My bychom možná Kláře Šedivé mohli dát slovo, či stále ještě vlastně neřekla nic. My jsme se vlastně opravdu plynule dostali k tomu, co teď jsou vaše výzvy každého z vás pro vaši práci, čemu se teď chcete věnovat. Asi to bude nejlepší se k tomu dostat co nejrychleji, protože z toho budou vyplývat i případné další reakce těch, kteří tady sedí. Takže z toho, co jste zjistila i z vašeho výzkumu, co vlastně si myslíte, že teď jsou ty největší výzvy, ať už pro vás osobně, anebo právě pro ty, kteří s těmi jednotlivými výstupy budou pracovat? Dobrý den, já moc děkuju za pozvání, vážím si toho. A ještě bych řekla, protože jsem viděla ten vlastně poslední příspěvek a tam se mluvilo o roli univerzit. Já jsem z Masarykovy univerzity v Brně a zároveň jsem vědeckou ředitelkou institutu SIRI, což je výzkumný institut, který sdružuje několik výzkumných skupin. Jedna z nich se zabývá vzděláváním, to je skupina, kterou řídím já, ale máme tam i politologické skupiny, skupiny, které zkoumají zdraví, ekonomiku a podobně. Takže je to taková jako prostě velký think tank složený z akademiků. Takže mě rezonovalo tady to, co se říkalo vlastně o univerzitách, že v České republice zatím ta spolupráce mezi univerzitami a třeba školami nebo i dalšími složkami toho vzdělávacího systému není tak intenzivní, dobrá, jaká by mohla být. A je to přesně něco, na čem jako cítíme s kolegy nějakou misi pracovat a je to to, na čem nám záleží. Hodně jako mi rezonovala spousta věcí, které vlastně tady kolegové říkali. My na některých věcech, jak říkala třeba tady Klára, už jsme se vlastně v minulosti potkali. Zastavila bych se možná, když ta otázka zní, co děláme teď a jaké jsou ty výzvy, tak bych se možná zastavila u toho tématu kvality výuky a role kontextu a vlastně i u toho, co bylo řečeno o zřizovatelích. U těch zřizovatelů tam můžu dát pouze teda takovou upoutávku do budoucna, že to je přesně jedno z témat, které jsme teď identifikovali jako něco, kde je prostě obrovská znalostní díra, kam právě prostě akademicky pojatý výzkum by mohl dobře přispět. A my tím, že v SIRI vlastně kombinujeme různé expertizy, tak můžeme dobře spojit výzkumníky z oblasti vzdělávání, právě třeba s politology, ale mám tím na mysli ty politology, kteří se zabývají tím lokálním vládnutím, které vlastně v institutu taky máme. Takže tohle je něco, co plánujeme na podzim. A teď bych možná zmínila, že máme v ruce momentálně veliký datový balík, sbíraný na jako solidním vzorku škol, kde participovali jak učitelé, tak ředitelé, tak samotní žáci. A zabýváme se tou otázkou kvality výuky, což je samozřejmě něco, co dělá i Česká školní inspekce. My jsme byli docela vlastně překvapeni některými těmi výsledky, protože samozřejmě je notoricky známá ta věc, že se školy mezi sebou velmi liší, co se týče vzdělávacích výsledků žáků. Ale nám se v tom šetření úplně neukazuje, že by mezi nimi byly nějaké velké rozdíly, co se týče kvality různých složek výuky. Jo, to znamená zvládání třídy, kognitivní aktivizace, sociální podpory. Takže to spíš vypadá, jako by vlastně ty školy operovaly v opravdu velmi různorodých kontextech, uplatňovaly poměrně jakoby jednotné vlastně metody, přístupy, způsoby vyučování. Naprosto souhlasím s vámi, že se jak školy, tak vysoké školy jako velmi silně posunuly od 90. let, ale nám se jako z těch dat zdá, jako by se posouvaly společně.
Jsou tam samozřejmě nějací outlieri, to znamená školy, na kterých se vyučuje, nebo žáci tu kvalitu hodnotí zřetelně lépe než jinde, což je téma, kterým se teď budeme zabývat. A to, co se zdá jakoby z těch vlastně iniciálních analýz, tak to vypadá tak, jako by to byly právě školy, kterým se daří, nebo třídy spíš, protože my ty analýzy děláme na úrovni tříd, kterým se daří dobře slaďovat kognitivní náročnost, to znamená něco, co ty žáky může i tak jakoby i trochu bolet a být vlastně nepříjemné, musím přemýšlet, je to těžké, se sociální podporou. Protože bez kognitivní náročnosti, to je asi jasné a vyplývá to vlastně z řady studií na toto téma, bez kognitivní náročnosti jako těžko táhnout někoho k nějakým lepším výsledkům a bez té sociální podpory je ta kognitivní náročnost zase třeba nesnesitelná. Jo? Nechceme prostě, aby ti žáci přepadli do nějaké polohy, ve které budou nešťastní, bezradní a podobně. A tady to slaďování těch dvou pólů se mi zdá, že je momentálně jednou z velkých výzev té české vzdělávací reality, ať vlastně mluvím s kýmkoliv v tom poli. A i když třeba v různých terénních výzkumech sledujeme různé, vy třeba jsme sledovali adaptaci ukrajinských žáků ve školách, tak právě často narazíme tady na to, že ve prospěch jednoho pólu se nějakým způsobem potlačí druhý pól. To znamená třeba u té adaptace ukrajinských žáků, to zcela typicky bylo tak, že na školách, které vzali velké množství ukrajinských žáků, byly jim prostě otevřené, přátelské, snažili se jim pomoct, tak velmi upozadili akademickou složku, a to i u žáků, kteří to nakonec hodnotili, jakože to je vlastně pod jejich možnosti, hodnotili to jakoby trošku spíš negativně, na úkor té pohody a toho prostě, aby všichni byli spokojení. Takže tohle se mně zdá, kdybych měla pojmenovat to, co se nám teď zdá, jeví jako aktuální výzva naší výuky nebo vzdělávacího systému, která je viditelná na mnoha úrovních, tak je to asi tady ta interakce mezi podporou a tím pádem well-beingem, o čemž se hodně mluví, a jakoby tažením prostě k nějaké náročnosti stimulace. Nebo vyššími stimulace, jo, to je dobré slovo, k nějakým vyšším aspiracím. Tak asi tak. Doris. Slyšela jste to až do konce? Myslím si, že tohle je docela zajímavé pro vás vidět, že někde je to studium, někde je to něco, co se dělá pouze na základě projektů v českých školách, ale vy už jste vymysleli a teď se snažíte zavést nový systém, takže jaké jsou vaše hlavní úsilí, která teď vyvíjíte a také ty hlavní výzvy, které před vámi stojí? Protože vy transformujete něco, co fungovalo leta letoucí. Desetiletí. Ano, byla to desetiletí a my se snažíme transformovat školní inspektoráty, ale také přinášíme nové osnovy. A vždycky, když něco zanecháváte za sebou a vytváříte něco nového, tak nejdůležitější je dobře pečovat o ty učitele a ředitele, protože to jsou klíčové prvky v celé té reformě, kteří jsou nositeli té reformy. A potřebujeme jejich kvalifikaci při tom zavádění nových systémů a ti ředitelé, to jsou ti nejvzácnější lidé v celém tom systému a jsou to ti, kteří pracují s těmi studenty. A pokud chceme uspět, tak se musíme o ně starat. Myslím si, že jeden z hlavních aspektů, které teď řešíme v Rakousku a ty obrovské výzvy souvisí s migrací, máme tam spoustu neněmecky mluvících studentů, to máte i tady v České republice, takže s tím také souzním. A také bych k tomu dodala ještě dvě témata. Digitalizace, což je také obrovský transformační proces. Vybavujeme studenty v páté třídě technickými pomůckami, ale ty technické pomůcky jsou jedna věc, ale také je potřeba to oživit a užívat v té třídě, takže to vyžaduje obrovské dovzdělávání učitelů, protože jinak tam budou mít ty pomůcky, ale budou ležet pod stolem a nikdo je nebude používat. A proto ta moje hlavní věc je vždycky snažit se zaměřit se na to učitele, podporovat je, dávat jim potřebné vzdělání a dobře pečovat o ředitele, protože oni vedou ty týmy a oni budou rozhodovat o tom, zda uspějeme nebo ne. A mně se moc líbí ten model tady toho semináře nebo konference, protože
jak se říká, potřebujete celou vesnici, abyste vzdělali dítě. A to je přesně o tom. Musíme spojit síly a spolupracovat, abychom to někam dotáhli. Protože v posledních několika letech jsme měli spoustu výzev, které jsme museli řešit. Byl to covid, byla to ta ukrajinská válka a teď spousta migrantů a pořád to pokračuje. Vždycky jsme vyřešili jednu věc a mysleli jsme, že máme hotovo a najednou vyskočila další věc. Takže možná bychom měli k tomu přistupovat s tím, že nikdy není hotovo. A tudíž leadership a lidé v našich školách, to je opravdovým zdrojem a právě proto bychom o ty lidi měli velice dobře pečovat. Takže pokud můžete odpovědět, jak dlouho jste pracovali s těmi učiteli a řediteli předtím, než jste nastartovali tu transformaci a ty nové osnovy. Jak dlouho trvalo, než jste na to všechny připravili? Myslím, že nám to trvalo 5 let, možná i více. A ještě pořád nemáme hotovo. Pořád je to proces, protože do toho přišel covid, všechno se zavřelo. Takže myslím, že to bude trvat tak dekádu, než se to všechno zaběhne. Opravdu trvá to strašně dlouho, než se to všechno uvede do chodu. A další otázka. Učitelé a ředitelé měli možnost účastnit se přípravy té transformace? Ano, samozřejmě. Vždycky, když děláme něco nového, tak do toho zapojíme učitele i ředitele škol. Kdybychom to dělali celé jenom z úrovně ministerstva, prostě ze spodu, z vrchu dolů, tak by to nefungovalo. Skutečně musíme do toho zapojit ty, kteří to potom budou realizovat. Jaké jsou plány, tady můžete použít? Jaké jsou vaše pracovní výzvy a plány pro nejbližší období? Já se tady budu pokračovat v tom tématu kurikula. Uvědomuji si, že už teď jsme asi pozadu, protože jste práce započala 5 let před vlastně implementací kurikula, tak my v této situaci nejsme. Na konci roku doufáme, že už bude tedy finální verze revidovaného kurikula pro základní školy a právě pak nás čeká ten skutečně velký úkol a asi budeme konzultovat velmi rádi, jak provést implementaci co nejlépe. To je bezesporu úkol příštího roku a několika následujících let. Určitě je nezbytné zahrnout do toho procesu i ředitele, protože oni vytváří podmínky pro implementaci jakýchkoliv novinek, ať digitálních kurikula nebo čehokoliv dalšího. A určitě je potřeba dokázat dobře vysvětlit, proč k té změně dochází, a dát podporu k tomu, jak ji implementovat. My máme teď konzultační proces k revizím, je to poměrně rozsáhlá záležitost a všichni můžete mít přístup k tomu si pustit videa, kde bych řekla jako velmi hezkým způsobem se popisuje, jak měníme ty jednotlivé oblasti vzdělávání nebo jak se má pracovat s průřezovými tématy. Mně se to teda jako moc líbí. Jo. To téma je hodně těžký, jako i pro mě jako je těžký jako střebávat a představit si, jak v té škole to jako dobře implementovat, je to prostě jako nejednoduchý úkol, ale to povídání je jako strašně hezký pro to, aby se člověk nahrál pro to, proč to vůbec dělat a našel v tom ten vnitřní smysl a ten velmi jako pozitivní dopad pro děti, že na tom jako mohou růst všichni, že to má nějaký smysl, že to není jenom jako cvičení, jo, nebo hra na změnu, tak to tak trošku upravíme, ale budeme učit jako dosud, ale je to skutečně jako velká proměna, takže toto je náš velký úkol. A položím úplně stejnou otázku, jako Doris, jakou roli participační právě teď, ale hlavně i v budoucnu v tom budou mít ať už ředitelky, ředitelé škol, anebo samotné učitelky, učitelé? Tak určitě byli přizváni právě do té tvorby, což samozřejmě situaci v určitém ohledu stížilo, protože tvůrců bylo skutečně hodně a celá řada jako skupin, tak najít tu prvotní shodu samozřejmě na těch principech a postupech jako určitě není snadné a není to práce na měsíc ani na několik měsíců, je to prostě složitější.
A do té budoucnosti my máme poměrně velký projekt, který se nazývá Curriculum a tam počítáme s přímou podporou školám nebo i s, jako, s nepřímou podporou, ta není tak jako intenzivní. A určitě chceme vytvářet takové vzorové školní vzdělávací programy. Ne úplně, aby to jako vedlo k tomu, že to školy jako přijmou, opíšou jako bez toho uvažování, vlastně, co to přináší dětem, ale aspoň takový návod, aby prostě měli také nějaký nástroj nebo představu, jak se s tím dá pracovat. Jaké výzvy čekají Českou školní inspekci, Dano? Tak zaprvé my máme vždycky takový plán hlavních úkolů, který už je teď schválen a je možné se podívat na stránky, takže pak všichni se podívají, co bude Česká školní inspekce v dalším školním roce třeba zkoumat. Jako jeden příklad řeknu, že se zase po čase vrátíme do základních uměleckých škol, v tom smyslu, že se více budeme zabývat tím, jak oni realizují své školní vzdělávací programy. Kromě toho, teď jsme v procesu návrhu nějakého systému zjišťování výsledků, testování. Asi všichni ví, že my, Česká školní inspekce je pověřena tím, že implementuje ta mezinárodní šetření už řadu let, ale kromě toho někdy v roce 2013 jsme začali realizovat ta národní zjišťování. Představme si to tak, že jsou to takové jako formativní testy, na rozdíl testy, které realizuje Cermat, jsou ty high stake, tak my máme spíš tu roli jako upozorňovat vlastně nebo školám ukazovat, možná zřizovatelům ukazovat, jak si vlastně ty jejich školy vedou. Teď jsme v poslední době konečně se dostali do situace, že můžeme těm školám vlastně dát porovnání s podobnými školami. Je prostě nefér pořád dokola říkat, že víceletá gymnázia mají skvělé výsledky a ty základky slabší a když víme, jak ten systém je rozdílný, tak je nefér vlastně i porovnávat jen základky, aniž bychom je porovnávali se základkami v podobném kontextu. Tak to už teď nějak umíme a připravujeme tu koncepci těch testování nějakou pravidelnou, bude všem jasná, tak, aby školám dávala informaci. A potom pak máme taková rozvojová témata, možná víc v tom našem oddělení, které má, řekněme, tu výhodu, že tolik nebo jsme partnery v těch dalších úkolech, ale můžeme dělat i takové volnější, ty, které možná nejsou v tom plánu hlavních úkolů, tak máme vlastně už, ono už to není přání, už jsme vydali teď publikaci, která vlastně používá data, která máme k dispozici, zanalyzuje je a nějakým způsobem k ním, ale přidá i to B, a to je nejenom ta stručná doporučení, ale i nějaké konkrétní náměty pro školy nebo pro další aktéry. Teď jsme vydali publikaci školy, do které se žáci těší, inspirace od škol pro školy, a tu chceme dále rozšiřovat. Asi jste zaznamenali, že vyšla národní zpráva spisy k modulu k tvůrčímu myšlení. Tam se nezapojuje tolik států, ale Česká republika byla zapojena. Díky tomu my víme, že máme v tom tvůrčím myšlení, v tom modulu, jakoby ty výsledky nějaké nadprůměrné, ale taky víme, že se váží hodně ti žáci, kteří jsou dobří v matematické čtenářské gramotnosti, jsou zároveň dobří i v těchto úlohách a opět vidíme, že to je vázáno na sociální kontext školy. A taky vidíme i v tomto druhu šetření, že čeští žáci mají tendenci k tomu se podceňovat pravděpodobně, mají nižší sebedůvěru, stejně tak jako čeští učitelé. A mají tendenci, řekněme, k tomu fixnímu myšlení, tak je jako výzvou, jak vlastně tohle postupně překonávat. No a inspekce, jasně říká se kontrola, my nejsme jenom kontroloři, to je fakt malá část té činnosti, je rozdíl mezi hodnocením a evaluací a kontrolou. Takže my čím dál víc pracujeme na tom, abychom byli ti evaluátoři. Není to jednoduché. Inspektoři
nemají jednoduchou práci, protože pak posuzujete ty měkký parametry, klidně se s vámi leckdo dohaduje, jestli jako to je dostatečně dobrý nebo není. Takže to je těžký. Tak pracujeme i na tom, abychom se zlepšovali jako instituce. No, ale otázka, jestli si trošku neděláte jiný obraz už jenom tím názvem, když se nazýváte jako inspekce. To je, já přijdu, až přijedu, budu hovořit s mým nadřízeným, pozeptám se, je to v zákoně? Je to v zákoně. Ale, takže... ale cítíte to, jak to působí tak jako... Ne, mě to vůbec nevadí. Co ne? No, a můžu, jste se na to zvykla. Tady, ne, můžu tady teda ještě vlastně účastníkům říct takovou zajímavost. Mluvilo se tu o Švédsku. Tak ve Švédsku Česká školní inspekce jenom sleduje soulad s legislativou. Jo, to znamená, že opravdu přijdou, provrtají ty dokumenty zprava zleva. Jako švédská inspekce. Švédská inspekce. U nás jako překvapivě chodí řada škol, kteří řeknou, jo, byl u nás tým, fakt by pomohli. Udělali mi prostě nějaký takový audit, vlastně rozklíčovali se mnou i ty kvalitativní parametry, nejenom ty dokumenty. Dokonce my pak třeba řekneme, tady to si opravte, ani to ve správě není, když je nedostatek v dokumentaci. Není to tak, že by všichni naši inspektoři byli cifršpioni a takový ty, co zkoumají ty chyby v těch papírech. Ale někteří možná k tomu tendují. Ale řada z nich opravdu vám dokáže hodinu posoudit právě z toho, co říká tady paní profesorka Šeďová z hlediska toho, zda ve škole probíhá ta aktivizace žáků, mají přiměřené výzvy a zároveň tu sociální podporu. Jo, když řeknete, že jste kamarádská inspekce, tak to bude v pořádku. Nevím, jestli tohle máme říct úplně kamarádská. Tak se přiznám, že fakt podporující nevím. Inspekce. Podporující, možná třeba to přijde i do toho zákona, že máme teda i dělat tu metodickou podporu a my ji děláme, ale není to teď. Co musíte potom ještě dohodnout s pedagogickým institutem, aby jako v jednu chvíli jste se nezačali líst trošku do zelí? Jo, já teda můžu říct, že tu publikaci, kterou jsem zmiňovala, tak když si ji otevřete si tu tiráž a ty autory, tak my tam teď máme uvedenou takovou dlouhou větu, že vlastně na přípravě těch doporučení a inspirace se podílel i tým pod vedením paní doktorky Votavové z Národního pedagogického institutu. A teď jenom předáme Kláře. Klára si zareaguje a dáme ještě prostor Michalovi, protože ten má spoustu poznámek od pana ministra. Já jsem chtěla říct, že to vnímání inspekce se opravdu lepší. Jak tady byl zmíněný ten projekt Kompas, na kterém spolupracujeme společně, tak tam dochází k tomu, že zástupce inspekce Národního pedagogického institutu a ředitel školy se domlouvají na nějakém dalším rozvoji, co se dá zlepšovat a ta intervence je taková jako společná, jako v přátelském duchu, jo. Ale pořád jako institut a inspekce, jo. Je to, ty slova samozřejmě jako nesou i jiné významy nebo možná jiné pocity. Ale myslím si, že ta pomoc je jako vítaná a že velmi často ředitelé školy jako mluví o té spolupráci hezky. Nevím, jestli, Klára Šeďová, tak chce navrhnout nový název? Nebo... Ne, úplně krátkou poznámku tady k tomu lingvistickému okénku, to mě vždycky baví, já jsem původním vzděláním bohemistka. Já si myslím, že slovo inspekce je dobré slovo a slovo institut je taky dobré slovo a je to spíš jako prostě o nějakém přijetí různých rolí v systému, které když se naplňují jakoby nějakým poctivým způsobem, tak přece nevadí, že jedna role vůči jiné roli má za úkol i třeba poskytovat zpětnou vazbu toho typu, který nemusí být vždycky jako za každou cenu vítaný nebo příjemný. Jde spíš o to, aby ty role, když už jsou vydefinované, tak jako dokázaly mezi sebou prostě vzájemně spolupracovat ty entity, což si myslím, že je to, co teď právě jako se děje jistě ve větší míře než v minulosti. Vnímám to jakoby posun vlastně ze strany mnoha různých aktérů v českém vzdělávacím systému. A terminologii bych neměnila. Přijde mi to stejné, jako když se hledají nové názvy pro učitele. Já si taky myslím, že učitel je skvělé slovo. Já bych možná ještě dal slovo ostatním, protože já ve svém vystoupení mám pak jako na závěr poděkování. To mi připadá jako blbý, když je to jako uprostřed. Tak... Dobře,
Já jsem si myslel, že jste tam měl připravené plány, co chce to ministerstvo. To taky, já na konci mám poděkování, tak já tam prostě ještě ostatní. Vy si chcete nechat prostě závěrečné slovo. Přesně tak. Dobře, Michale. Dobře. Myslím si, že to důležité, co je součástí, protože teď už se opravdu blížíme ke konci, vlastně na to máme jenom 2 minuty, tak nevím, jak to za vaše závěrečné slovo bude vypadat, Michale. Pokud máme dodržet téma konference, které se jmenuje Evropa jako Education Village, tak možná by stálo za to, abyste ještě sami řekli, jak vy vnímáte právě tu společnou práci Evropy na vzdělání, protože zatím to vypadá, že jsou to vlastně takové kooperace na bázi ať už samotných škol, případně nějakých regionů, občas mezistátní, ale ta samotná evropská vzdělanost, která do určité míry bude muset konkurovat dalším novým geopolitickým oblastem, které jsou na vzestupu, tak by možná mohla opravdu fungovat do určité míry jako vesnice. Teď je otázka, jestli si vůbec myslíte, že to je reálné a pokud ano, tak jaké třeba vy vidíte cesty, jak by se to mohlo stát? Doris, maybe? Well, já si myslím, že tady máme spoustu cest, jak to zajistit. Tady máme různé rámce, máme samozřejmě sítě generálního ředitelství na evropské úrovni, máme různé spolupráce bilaterální mezi Rakouskem a Českem. Myslím si, že bychom měli skutečně úzce spolupracovat nejen na úrovni ministerstev, ale na úrovni škol. My máme spoustu příkladů na podél hranic českých, rakouských, máme spolupráci u mateřských školek a myslím, že bychom to měli intenzifikovat a měli bychom spojit síly v rámci Evropské unie, protože jak jste uvedl, máme tady teď velké hráče, na jednu stranu Ameriku, na druhou stranu máme Asii, hlavně Čínu a myslím si, že se nám docela daří a daří se nám skutečně nechci říct, jako nezvládat tyto výzvy, protože si myslím, že bychom měli být schopni zajistit samozřejmě dobrou pracovní sílu pro evropský pracovní trh a samozřejmě škola jsou základem a pokud změníme naše výzvy, zkušenosti, přetavíme je tak, abychom nemuseli neustále začínat znova v každém státě samostatně, tak si myslím, že by to bylo takto dobré a měli bychom skutečně udržovat tu dobrou tradici naší spolupráce. Teď vlastně nejdříve na Kláru Bezděkovou, co teď Doris říkala, tak ve své podstatě by ve výhodě mohly v tomto případě být právě ty příhraniční oblasti v té spolupráci se zahraničím a tím pádem vlastně k zmenšování nejenom těch sociálních rozdílů, ale vlastně i těch rozdílů ve vzdělanosti. Já bych možná ještě to téma posunula kousek dál, protože Evropa neřeší jenom školství, ale i vzdělávání dospělých a trh práce. A jak už říkal včera Michal, že jsme druhou největší ekonomikou na světě. Ráno jsme trošku diskutovali, jak je na tom ta Čína, jo. Jestli už nejsme třetí, ale v podstatě musíme to téma vnímat jako celoživotní vzdělávání, celoživotní učení. Prostě řešíme, jaké kompetence jsou potřeba na trhu práce. A někdo má štěstí, že se dokáže připravit ve škole, protože je teď školního věku, ale ostatní prostě už se musí připravovat v rámci svého dalšího vzdělávání při zaměstnání. A tady trošku jakoby ta koordinace napříč kvalifikacemi je určitě překladatelské místo, jako ESCO prostě definují kvalifikace, přichází se s konceptem mikrokreditu, což je taková nějaká menší jednotka, jak ohodnotit výsledek vzdělávání. A myslím si, že to všechno vede k tomu, že se nám jako velmi úzce propojuje profesní vzdělávání s odborným vzděláváním. A my teď pracujeme na inovaci oborové soustavy a v podstatě komunikujeme ty vzdělávací výsledky se zaměstnavateli velmi intenzivně. A zaměstnavateli je jedno, jestli se ten člověk vzdělá jako v rámci dalšího vzdělávání nebo vyleze jako absolvent školy. Důležité je, jestli má ty kompetence, které jsou na trhu práce zapotřebí. Tak jenomže i Národní pedagogický institut má tam přesah do dalšího vzdělávání. Řešíme národní soustavu kvalifikací a teď to střední odborné vzdělávání skutečně se s tím jako velmi úzce prolíná a myslím, že i střední školy
jsou velmi často aktivní v poskytování rekvalifikací, jo, koukají se na ten trh práce, koukají směrem ven ze školy, což je také prostě posouvá, nemají jenom klienty jako žáky, ale dospělé. Jenom taková drobná poznámka k tomu celoživotnímu vzdělávání. Jedna z predikcí ohledně umělé inteligence je, že do roku 2035 až 2040 polovina lidí přijde o svoji práci, kterou dělá teď. A bude muset najít jiný smysl svého života. A inspirativní pedagožka nebo pedagog je přesně ten smysl, který by mohl fungovat, protože to budeme potřebovat vždycky. K té umělé inteligenci. Evropské inspektoráty mají už 20 let stálou konferenci evropských inspektorátů, která se pravidelně, zástupci se pravidelně schází, národní koordinátoři každý měsíc a jinak se pořádají třeba tři učící se, taková profesní učící se komunita třikrát za rok i prezenčně, ale zároveň s nabídkou online programu. A teď máme letos vlastně téma, jsou jakoby ty výzvy současnosti. A jedna z nich, já vám to tu prozradím, třeba se zaradujete, pokud se inspekce nějakým způsobem nevyrovnají s nástupem umělé inteligence, budou irrelevantní. Jo, protože dneska je prostě softwary nebo umělá inteligence už vám umí zanalyzovat ty dokumenty, to znamená, to nebude potřeba. A jsou i softwary, které nějakým základním způsobem zanalyzují třeba interakce v hodinách, byť to má své limity, oni řeknou, třikrát promluvil Pepík a dvě minuty Anička, čili inspektoři. Budeme jako inspektoráty hledat cesty, jakoby co vlastně s tím uvolněnou kapacitou udělat, aby to bylo užitečné a relevantní pro ten systém. Protože ono to není tak, že my bychom se radovali z toho, že nachytáme školy na švestkách. Jo? Takhle to úplně není, byť si to možná někteří myslí. Chceme být užiteční. Ano, a dřív, než se teda polovina z vás přesune do zahrádek nebo bude dělat něco jiného, tak jak vy byste z vašeho pohledu a z vaší práce se, prosím vás, to jsou predikce, jo? To nemusí tak dopadnout. Jedna z predikcí je také, že je pravděpodobnost 1:6, že umělá inteligence způsobí globální katastrofu, jo? Což ještě neznamená... Říká se, že dobrá zpráva na tom je, že 5 ze 6 pravděpodobnost, že se tak nestane. Jo? Takže jsme vlastně na tom dobře. Ale když se vrátíme k těm pozitivním věcem, jakým způsobem si myslíte, že právě ve vaší oblasti je možné vytvářet tu evropskou vzdělanostní vesnici? Já jsem trochu měla pocit, že jsem to řekla. Mimochodem, já kdybych se octla na zahrádce, já bych byla strašně šťastná. Jo? Takže mě třeba by to nevadilo. Ale ano, my máme hledat cesty k tomu, jak, dejme tomu, využít prostě ty možnosti, třeba AI, jaký jsou k tomu, aby se nám uvolnili ruce, to myslím jako evropské inspektoráty, jo? Hledat cesty, aby se nám uvolnili ruce k tomu, co možná umělá inteligence fakt neumí. Jo? A to je vlastně řešit to klima ve třídě. Možná umí umělá inteligence neverbální komunikaci nějak překládat, ale pravděpodobně tam budou ještě dlouho, dlouho chyby. Čili my se máme, nebo se nám uvolní ruce v tom, že budeme jezdit do těch škol a vlastně pracovat se školami víc právě nad těmi. A když si to představíte, máte spoustu dat, školy mimochodem mají dneska k dispozici od nás spoustu dat, v řadě evropských zemí mají opravdu hodně dát, ale často si s nimi neví rady. A tohle je možná něco, co můžou pak inspektoři vlastně do těch škol jezdit a pomáhat vlastně školám analyzovat a v kooperaci s, třeba s Národním pedagogickým institutem jim pak navrhovat, co s těmi závěry, které si udělají, jak se vlastně dá pracovat. Tak děkujeme, že jste tu umělou inteligenci sedla do toho pozitivního spektra. A jak na tom si myslíš, že by mohlo participovat univerzitní školství?
Klára. Na Evropské vzdělávací vesnici. No já právě přemýšlím nad rolí akademiků v té vzdělávací vesnici jako takové. Akademici obecně jsou velmi jako mezinárodně propojení. Jo. To znamená, a možná jako věc, která si zaslouží být zmíněna v tomto kontextu, je, že naše problémy jsou podobné, jako jsou problémy jiných evropských států. Tady se mluvilo o tom, jestli jsme nějaká jako zaostalejší země nebo naopak lídr. Já si myslím, že řešíme spoustu velmi jakoby podobných věcí a ta diskuse je taková jako dost vlastně synergická nebo symetrická. Byť se potom třeba ukáže, že pod nějakými pojmy míníme různé věci, ale to už je otázka nějakých jako jemnějších analýz a nějakých jemnějších vysvětlování. Takže myslím si, že akademici v rámci té své části té vzdělávací vesnice fungují dobře, ale myslím si, že nefungují dobře v rámci jakoby té vzdělávací vesnice domácí. To znamená, před námi jako stojí větší úkol k tomu propojování se směrem teda jednak k dalším vlastně subjektům, tělesům, agenturám, třeba ministerským nebo samotným ministerstvem, ale jednak i ke školám a vlastně k těm, kdo nabízí další vzdělávání učitelů. Na vzdělávání učitelů se univerzity samozřejmě podílejí jako velmi silně, ale myslím si, že náš úkol je tento. Hodně mi rezonovalo to, co říkala Dana Pražáková o lidech, kteří by mohli někomu vlastně vysvětlovat data. Protože náš současný problém není ten, že by dat bylo málo. Dat je ve skutečnosti mnoho a to i v tom třeba mezinárodním výzkumu vzdělávání. Ten problém je v tom, kdo ta data vlastně čte a kdo jim nějakým způsobem rozumí a kdo je co schopen si z toho vyvodit vlastně pro vlastní práci. Takže taková jakoby podpora směrem k toho systému, která by nějakým způsobem přemostěvala, protože rozumím tomu, že je to jako těžká věc, složitá věc. My to učíme studenty vlastně na univerzitě vůbec vyznat se v těch datech, v těch číslech, přečíst ty grafy, tak aby to dávalo smysl tomu, kdo chce něco jakoby prakticky dělat. A já věřím v tomu, že v tom systému je vlastně drtivá většina lidí nebo aktérů nebo i těles, které chtějí něco dobrého, nebo vlastně skoro všichni. Jo, tak tady ti vlastně překladatelé, to je něco, co by bylo jako velmi užitečné a velmi potřebné a myslím si, že to je něco, do čeho by se univerzity mohly směle pustit. Skvělý plán. Tak Michale, teď. Děkuju. Já možná ještě začnu a navážu na tu debatu, než přijdu k nějakým konkrétním krokům, které se mají stát v příštím školním roce. Já tady bych jako rád vyjevil jedno trauma ze své školy, který velmi hezky jako navazuje na tu debatu té spolupráce. Já jsem měl ve třídě spolužačku, ta se dělala vedle mě, a když se psal test, tak ona se jako skoro zády ke mně natočila, abych náhodou nevěděl žádnou tu odpověď, kterou tam jako měla. A já jsem nebyl úplně jako nejlepší student a vlastně jako tenhle způsob kooperace by byl jako velmi nápomocen, ale ona prostě se rozhodla jít jako solo. A vlastně jako si člověk uvědomuje, já vidím dneska ty děti, že dělají ty věci ve dvojicích, ve trojicích, ve skupinách, že jako v životě se mi už nestalo, třeba v práci, že by mi jako někdo dal úkol a řekl, ale nesmíš se s nikým poradit. Jo? Sám to vypracuji. Jo, prostě vlastně jako ta naše společnost je jako postavená na tom, že jako kooperujeme a každý má jako jiné schopnosti a skládáváme ty věci jako dohromady, byť samozřejmě je důležité, aby každý ten jednotlivec byl jako nějakým způsobem přínosný, ale i ten učící proces může být prostě kolektivní. A myslím si, že jsme se jako posunuli na nějakou jako další úroveň a i s nástupem umělé inteligence nám jako se uvolní právě nějaké kapacity třeba proto dělat některé věci, kde je ta jako přidaná hodnota toho člověka větší. Ostatně třeba práce pro nás jako Národní agentury Erasmus+, znamená, to bude být práce. Protože prostě pokud umělá inteligence je schopná napsat projektovou žádost a závěrečnou žádost, zprávu, tak jako my taky můžeme kontrolovat pomocí umělé inteligence, ale jak si nastává tam takový, jak si řekl bych, vákuum mezi tím, co je jako na papíru a co je v realitě. To znamená, jako budoucnost Národní agentury je, že budeme v terénu, že nebudeme sedět tolik za počítačem a budeme prostě kontrolovat ty projekty na místě, budeme chodit na monitoringy a budeme jako víc v kontaktu s těmi projekty. To je úplně jako jednoznačný a na tom konsenzus v síti národních agentů a řediteli, se kterými jsme hodně v kontaktu. A myslím si, že jako ta debata o tom, že máme se jako instituce víc o těch věcech bavit, máme se bavit se školama, máme se bavit s ORPčkama, takže
to je vlastně jako trochu ta nová kapitola. Já jsem jako velmi, velmi optimistický do budoucna, že vidím ten jako spirit a to, jakým způsobem se o vzdělávání přemýšlí a že ten jako kooperativní a kolaborativní, v češtině to má jako pejorativní slovo, přístup je to, co se jako děje a že to jako děláme dohromady a že se jako posouváme dál. A mimořádně důležitá je spolupráce napříč Evropou, protože přeci jenom ty, ať se nám to nezdá, ty systémy jsou velmi podobný, velmi propojený a ty inspirace v rámci našeho tady evropského rybníčku jsou mimořádně užitečné. Tak on se dostávám k tomu, co jsem si tady sepsal, respektive když jsem mluvil s panem ministrem, který mě požádal, protože tady nemůže být, aby shrnul i nějaké plány ministerstva školství na příští rok. Tak se to pohybuje hodně okolo dvou témat. Jak jistě víte, vlastně příští rok končí funkční období téhle vlády a ta vláda funguje v nějakých cyklech a většinou zpravidla ke konci toho vládního období je snaha ty věci překlopit do legislativní podoby. To znamená právě to soustředění se na novelu školského zákona a novelu vysokoškolského zákona je jedna z těch jako priorit toho příští roku tak, aby se udály nějaké strukturální změny, které jsou zapotřebí. Zároveň velmi důležité je, a už to tady padlo z úst Kláry, jsou ty modelová ŠVPčka, to znamená, aby ty školy, které si třeba na výrady, nebo se chtějí inspirovat, abychom ty RVPčka, které jsou drží nějakou míru abstraktnosti, aby ta konkretizace byla srozumitelná, aby ten, jako, ten proces toho, jak ty obecné koncepty dostaneme do těch konkrétních rovin, aby ty modelové příklady vlastně byly návodné pro tu konkrétní praxi a pro konkrétní chod těch škol. Revize budou pokračovat a zároveň se odstartují i revize středních škol, což je jako důležitá část, protože současné době probíhají na základních školách. Zároveň i ta změna toho financování, respektive novely školského zákona, by měla cílit na cílenější financování a indexaci sociálního znevýhodnění potažmo cizinců. Jo, my tady máme tu současnou situaci s PH Max, která nedělala spoustu zjitřené debaty, ale ten současný systém jako matematicky jako nastavený jako neudržitelně a exponenciálně. A naopak vlastně to, o čem se tady bavíme, to znamená jakoby inkluze a pomoc tím nejslabším, pomoc tím, kde to opravdu potřebují, tak vlastně ten současný systém to není schopen zacílit. To znamená, to úsilí toho státu a to financování má opravdu cílit tam, kde ty problémy jsou největší a kde ta přidaná hodnota, ta pomoc bude mít nejvyšší dopad. Protože ten systém má být inkluzivní a má přispívat sociální kohezi české společnosti. A ty debaty, které se v současné době na ministerstvu vedou, jdou právě tímhle směrem. Další kapitolou je novela vysokoškolského zákona, kdy je snaha vlastně podpořit a rozvíjet daleko větším způsobem profesní orientaci vysokých škol. Zároveň v kontextu a v kohabitaci s tím akademickým světem. To znamená, předpokládám, že víte, máme dvě profesní vysoké školy, jedna je v Jihlavě, jedna je v Českých Budějovicích a to je věc, která tady dlouhodobě nebyla a je to vlastně věc, která přišla až s polistopadovým vývojem a je pro ten trh práce a pro tu českou společnost velmi důležitá a bude i snaha překlopit současnou strukturu vyšších odborných škol právě do formátu těch profesních bakalářů, tak abychom měli jakoby robustní systém profesních vysokých škol a jasnou jako orientaci těchto škol nikoliv na vědeckou činnost, ale na jakoby výstupy směrem ke kompetencím, které budou užitečné pro trh práce. A zároveň s tím nesmíme vylít vaničku s dítětem a myslet i na ty akademické školy, to znamená systém financování vysokých škol a vysokoškolský zákon musí myslet na dvě entity, které obě dvě spadají nebo budou spadat pod vysokoškolský zákon. A závěrem ještě bych zmínil nezávislost akreditačního úřadu, což vlastně v kontextu Evropy je velmi důležité, protože pokud budeme mít nezávislost akreditačního úřadu a bude moct vstoupit do toho konzorcia
těch evropských akreditačních úřadů, tak bude moct udělovat nějaké akreditace pro evropské programy, protože tak, jak Evropská komise dneska představuje budoucnost vysokých škol, včetně evropského diplomu, evropských aliancí, tak tohle jsou všechno věci, které propojují ten terciární vzdělávací systém a vytváří opravdu Evropu jako Education Village a vytváří to nové struktury, ale musí tam být kooperace i na úrovni těch národních autorit akreditačních, protože třeba udělování joint degree, tak aby byly uznatelné v jiných státech, musí je podmínkou tak, že vlastně splňují ty akreditační úřady nějaké pravidla. Závěrem bych chtěl všem, kteří se podíleli na přípravě a organizaci této konference poděkovat. Velmi rád bych chtěl poděkovat Národnímu pedagogickému institutu, který vlastně stojí za touto konferencí spolu s dalšími aktéry, Meeting Brno, Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, jehož je to vlastně akce, vzdělávacího institutu pro Moravu a zároveň i Domu zahraniční spolupráce, který tady reprezentuji. Konkrétně bych chtěl poděkovat kolegyním, které organizovali tuto konferenci po organizační stránce a samozřejmě děkuji moderátorovi za zábavnou a vtipnou moderaci. A tady vepředu ještě sedí David s Markétou, kterou nevidím, která se tady schovává za pultíkem, a těm bych taky moc poděkoval, protože jsou duší a tělem této konference. Děkuju. No a já vlastně poděkuju všem našim panelistkám a panelistům. Moc děkujeme, že jste byli součástí tohoto vlastně nakonec veskrze optimistického závěrečného panelu, který ukazuje, že tam, kde je vůle, tak tam je i velká snaha všech, aby se něco změnilo. A my budeme pevně doufat, že až se příští rok, přes příští potkáme, takže budou ty viditelné výsledky a že třeba i všechny ty tečky na té mapě, že jich bude mnohem méně a že tam naopak budou svítit nějaká srdíčka, jak se ty školy totálně změnily. Děkujeme moc, hodně štěstí ve vaší práci. Totéž platí pro vás, pro všechny. Děkujeme za vaši práci, kterou jste udělali nejenom celý tento školní rok, ale obecně ve vzdělávání a budeme doufat, že budete načerpáte v průběhu letních prázdnin dostatek sil na to, abyste zvládli opět tu práci, která na vás čeká od září. Děkujeme moc. Hezké léto.